Hezký den a vítáme vás u nové epizody IMV podcastu. V dnešním díle jsme si podrobně probrali tuky a oleje a různé mýty, které se k nám o tucích a olejích dostávají teďka v posledních měsících, zejména z USA. Takže v dnešní epizodě my jsme si postupně rozebrali vůbec nějaké základní funkce tuků v lidském těle, podívali jsme se na chemickou strukturu, podívali jsme se na rozdělení tuků a olejů, řekli jsme si spoustu informací k optimálnímu dávkování tuků a olejů v našem jídelníčku, podívali jsme se na uh, oficiální doporučení uh, oficiálních organizací, podívali jsme se na to, jaké ty které tuky, jaký mají vliv na naše zdraví a následně jsme si rozebrali jednotlivé rostlinné oleje, tropické oleje a živočišné zdroje tuků. Uh, vysvětlili jsme si všechny možné mýty, které ty tuky a oleje doprovází Řekli jsme si i praktické hledisko, jaké tuky a oleje jsou vhodné pro studenou kuchyni, pro teplou kuchyni a v závěru jsme samozřejmě dali prostor vašim otázkám v sekci Q&A. Dovolte mi hned na úvod ještě vás pozvat na naše vzdělávací akce. Pokud chcete podpořit náš podcast, tak jděte na náš web imv.cz, podívejte se do sekce akce a budeme rádi, když se zúčastníte ať už našich fyzických celodenních kurzů, které pořádáme v Praze a v Brně, teďka ještě do léta, anebo našich online webinářů, které pořádáme živě. Jejich seznam najdete na našem webu. A pokud se vám líbí náš podcast, přináší vám třeba užitečné informace o výživě, tak bychom vás chtěli moc požádat o hlasování pro náš podcast v anketě Podcast Roku. Takže jděte prosím na adresu www.podcastroku.cz a do kolonky na první místo tam zadejte <laughs> IMV Podcast. Moc vám za to hlasování děkujeme. A samozřejmě také nesmíme zapomenout poděkovat našemu exkluzivnímu partnerovi společnosti Mixit. A pokud chcete podpořit i vy náš podcast, tak jděte na web Mixitu, mixit.cz a nakupte tam s naším slovým kódem IMV. Takže jdeme na dnešní epizodu, užijte si ji. Hezký den, sledujete podcast Institutu moderní výživy s Lukášem a Smílou. Ahoj všem. A dneska si komplexně rozebereme téma tuků a olejů, protože kolem toho je prostě zase spoustu, spoustu mýtů. A pojďme nejprve začít úplnými základy a pak se dostaneme ke složitějším otázkám, k nějakým praktickým tématům, jaký třeba tuky a oleje volit pro teplný úpravy a podobně. Ale nejprve opravdu začneme tím základním. To znamená, pojďme se podívat na to, jaký vůbec mají tuky v našem těle funkce, pojďme si tuky nějak klasifikovat a podobně. Pojďme se do toho pustit. Prosím vás, nejprve teda na úvod. Co to vlastně tuky a oleje jsou? Tak vlastně tuky jsou vlastně velmi různorodá skupina látek, která se vyskytuje v pevném i v kapalném skupenství a jsou rostlinného i živočišného původu. Jejich vlastně nějakou společnou fyzikálně chemickou vlastností je nerozpustnost ve vodě. Tuky určitě taky můžete znát pod označením lipidy a to označení lipidy pochází z řečtiny, z řeckého slova lipos, což znamená tučný. Ve výživě člověka samozřejmě teda ty tuky jsou po bílkovinách a sacharidech třetí makroživinou. Ačkoliv ty tuky a vlastně má většina lidí spojený s tím, že si hned představí, když se řekne tuky, tak prostě ty tukové zásoby, prostě velký břicho, velký zadek a podobně, tak pravda je taková, že tuky v lidském těle mají spoustu velmi, velmi důležitých funkcí. Například tuky jsou součástí všech našich buněk v našich biomembránách, našich buněk ve formě fosfolipidů. Dvě mastné kyseliny z těch tuků jsou pro nás esenciální, takže musíme prostě přijímat, přijímat v potravě. Mimo jiné potřebujeme třeba příjem tuků i proto, aby se nám správně vstřebávaly vitamíny rozpustných v tucích, Dál, co je taky jako velká výhoda tuků, tak je to pro nás prostě koncentrovaný a dlouhodobý zdroj energie, který právě díky těm fyzikálně chemickým vlastnostem tak v sobě dokáže v daleko menším objemu uskladnit daleko více energie. Jo? Na rozdíl třeba od sacharidů, kdy máme nějaké zásoby sacharidů v našem těle, zejména samozřejmě ve formě glykogenu, jaterního a svalového glykogenu, tak kdyby jsme vlastně u průměrního člověka, takový ten tabulkový člověk, 80 kg, muž, 15 tuku, tak kdyby jsme vlastně vyjádřili to množství těch zásob sacharidů, teda pardon, kdyby to množství těch zásob tuků tohohle člověka bylo v sacharidech, to znamená v tom glykogenu, tak ten člověk vyvážil o 55 Kilo více. Jo? Takže vlastně ty tuky ty tuky Tím, že se na ně prostě není na, na, na ně navazaná ta voda a podobně, tím, že prostě v menším objemu je daleko víc koncentrovaný energie, tak vlastně ty tukový zásoby jsou relativně daleko menší. A díky nim třeba přežijeme nějaký období, třeba hladovění, tady války, a mhm. neúrody a, a tak dále. No. A možná i proto z toho evolučního hlediska nám tak chutnají, protože oni to jsou i vlastně nositeli chuti mhm. a potom i vlastně zvláčnují a dodávají jemnost té potravě. To znamená, my si to můžeme prakticky představit tak, že když jíme ten. Nízkotučný tvaroh, tak se hmm. nám jí o trochu hůře než ten plnotučný tvaroh, který je hezky do nás jako kouže. <laughs> to můžu potvrdit. <laughs> a pokud by tady se třeba ještě někdo připravoval na maturitu z chemie, Aha. tak si tady ještě musíme říct, to vlastně tuky jsou chemicky hmm. a jsou to vlastně estery vyšších masin kyselin a alkoholu, v tomto případě nejčastěji glycerolu. Hmm. K tomu se dostaneme za chvilku. Tady bych ještě doplnil jednu věc, že vlastně ty tuky mají i strukturální a ochrannou funkci, to znamená, hmm. že ty tuky vlastně například fixují naše ledviny a mechanicky mechanicky chrání naše orgány před poškozením, proti třeba nějakým nárazům a podobně a zároveň doslova jak se to i tak říká, tak ono to je pravda, že tuky obalují naše nervy, takže svým způsobem je lze vlastně považovat za takovou prostě elektrickou izolaci, která ta izolace zabezpečuje prostě ten plynulý tok těch nervových impulzů. To znamená, že když má někdo v nedostatečný příjem tuku, například při redukční dietě, tak může docházet k nervovým poruchám a může docházet k jisté podrážděnosti, což Uh, asi někteří z vás se s tím setkali, to se to najednou trošku vysvětluje, <těk> co? <těk> Tady zase no. Já bych doplnil, že vlastně ten vnitřní tuk se označuje jako viscerální tuk, který tak, je tak. mezi našimi, nebo, uvnitř, nebo i vně našich orgánů, ano. který je vlastně obaluje, ale zase tam, i když je potřebný, tak v nadbytku může škodit. Tam to potom vlastně souvisí, když máme hodně toho viscerálního tuku, máme takzvanou tu centrální <těk> obezitu kolem břicha, a tak potom to souvisí s kardiometabolickými riziky. Přesně tak. No a pos poslední věc je ta logická, a co každýho taky napadne, že ta tepelná tkáň prostě funguje jako forma tepelné izolace pro náš organismus. No a poslední taková ještě věc, která mě napadá, tak že ty tuky, respektive ty látky, které v těch zdrojích tuků ty tuky doprovází, jako například cholesterol, tak jsou prekurzorem pro syntézu našich steroidních hormonů. Takže to by bylo letem světem k té základní funkci tuků. A teď se pojďme podívat, měl <laughs> teprve na tu chemickou strukturu, uh -huh. uh, jak, to, jak to vlastně je. Uh, ty tuky v naší výživě a vlastně i v našem těle, v těch tukových zásobách, tak naprostě, naprosto dominantní formou jsou takzvané triacylglyceroly. To jste asi někdy slyšeli. A můžete si to představit úplně jednoduše tak, že vlastně uh, ten, ty triacylglyceroly tak uh, ten vlastně uh, je tam glycerol, což je alkohol, který vlastně si představte, jako velké písmeno E. Velké písmeno E, to znamená, že to velké písmeno E má tři nožičky, a v úhozovkách na ty tři nožičky se vlastně navazují ty vyšší masné kyseliny. Jo? A jde o to, že na tom jednom glycerolu můžou být různě dlouhé a různě nasycené mastné kyseliny a to spektrum těch masných kyselin v tom daném zdroji tuku, ať je to třeba sádlo, ať je to palmový olej, ať je to olivový olej, tak vlastně pak určuje to množství, to spektrum těch masných kyselin, vlastně tu kvalitou toho tuku pro naší lidskou výživu. No a určitě jste slyšeli někdy termíny prostě nasycený tuky, nenasycený tuky a to je vlastně podstatou klasifikace, rozdělení těch tuků. V podstatě, pokud v tom daném zdroji tuku převažují ty takzvané nasycené tuky neboli saturované tuky, tak to jsou masné kyseliny, které neobsahují. Žádné dvojné vazby. Takže hovoříme o takzvaných nasycených tucích. Pak máme nenasycené tuky, které právě obsahují nějaké dvojné vazby, a podle toho počtu rozdělujeme takzvané mono-nenasycené, kdy tam je jedna dvojná vazba. Typicky to je například kyselina, kyselina olejová, která je obsažena v olivovém oleji, anebo takzvané. Nenasycené tuky nebo masné kyseliny, které vlastně obsahují ty masné kyseliny více dvojných vazeb. A určitě jste někdy slyšeli o tom, že se označují jako omega 3 nebo omega 6, tak tady jenom pro zajímavost, vlastně to číslo omega 3 versus omega 6, tak to je vlastně o tom, kde je poloha té první dvojné vazby od takzvaného metylového konce. Jo? Takže jestli to je na třetím nebo na šestém uhlíku, tak podle toho hovoříme o omega-3 nebo omega-6 masných kyselinách. No a pak ještě specifickým druhem jsou takzvané transtuky a o tom nám více řekne Míla. Uh -huh. <laughs> uh, ty trans transnenasycené masné kyseliny jsou uh, prokazatelně aterogenní, uh -huh. to znamená zvyšují riziko aterosklerózy, což je kornatění našich tepen a to potom vlastně zvyšuje zároveň i riziko kardiovaskulárních nebo srdečně cévních onemocnění. Takže tam uh, je naprosto klíčové, abychom tady ty transnenasycené masné kyseliny, které se nachází uh, typicky v těch ultraspracovaných hmm. uh, potravinách, jako jsou nějaké instantní nápoje, typicky vlastně do dnešní doby to byl instantní nápoj sojový, instantní nápoj zajíc, který no, obsahoval opravdu velké množství tady těch uh, transnenasycených masných kyselin. Nicméně už se, už se tu měla receptura, takže se toho tolik nemusíme bát, ale uh, vlastně souvisí to s tím, že bychom měli obecně ve stravě preferovat ty méně potraviny. Dále se také ty uh, transtuky nacházejí v některých cukrovinkách a typicky jo. to jsou nějaké oplatky a takové ty levné čokoládové uh, polevy, jo. které se právě vyrábějí ještě tou metodou částečného stužování tuků nebo olejů, kde právě ty transnenasycené masné kyseliny vlastně vznikají. No, tady, ta, tady ten výrobní postup potravinářský, to částečné stužování rostlinných tuků a olejů, ten byl vlastně vynalezen někdy v minulém století, a tady ty. Rostlinné tuky, tady ty náhražky za ty, za ty živočišné, byly desítky let v podstatě doporučovány oficiálními organizacemi jako zdravější, ale ono se potom zjistilo, že to tak úplně není. Právě díky tomu vysokému obsahu těch transtuků v těchto výrobcích. Takže pozor na to. Nicméně, koncem minulého století. Aho. Se přišlo nebo byl vynalezen nový postup té výroby, tady těch různých zpracovaných potravin. A v dnešní době už se tolik nepoužívá to částečné stužování tuků, ale používá se proces takzvané enzymové interestrifikace, kde právě už tady ty škodlivé transnenasycené masné kyseliny nevznikají. Takže nemusíme se o toho bát. A navíc vlastně regulatorní orgány uh, už legislativně limitují obsah tady těch transnenasycených masných kyselin uh, v těch výrobcích, kdy právě třeba uh, podle EFC a podle vyhlášky Evropské unie se omezují ty transtuky v potravinách, a podle vyhlášky je maximální limit na ty transtuky v potravinách povolen na 2 gramy na 100 gramů toho výrobku. Takže do 2, a, takže do, do 2 toho, toho výrobku. A jak to vlastně spolu souvisí chemicky? Tam jde o to, že v těch normálních masných kyselinách nebo těch tucích, tak tam máme ty cis-vazby, to jsou takzvané ty cis-izomery jedná se o tu prostorovou uh, konformaci těch tuků a tady je problém, že ta prostorová konformace se mění a je tam takzvaná ta transvazba, uh, trans jsou to takzvané ty transizomery a od toho se odvíjí potom ty negativní zdravotní efekty. Tak, takže zase stejně jako u těch bílkovin, když se změní konformace těch bílkovin, tak to může mít potom vlastně úplně jiné účinky na náš lidský organismus. Stejně jako u těch tuků, když se změní ta, to prostorové uspořádání třeba těch vazeb, uh, vznikne tam ta transvazba, jsou to takzvané ty transizomery, tak se potom vlastně od toho odvíjí zase ty zdravotní účinky na náš lidský organismus. Přesně tak, super. No, co se týká ještě klasifikace těch tuků, tak vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak obecně, takové jako zjednodušení, obecně lze říci, že ty takzvané nasycené tuky, nasycené tuky, tak jsou pro nás hlavně zdrojem energie, zatímco ty nenasycené, ty mono- a polinasycené masné kyseliny a tuky, tak mají spíše tu strukturální funkci, to znamená, že se třeba podílí na tvorbě buněčných membrán a podobně. A tady ještě jedna zajímavost, že když my tady říkáme o tom, že vlastně se ty masné kyseliny liší podle délky, kolik mají uhlíků a podle počtu dvojných vazeb, tak tak vlastně ta přítomnost, ta samotná přítomnost těch dvojných vazeb v těch tucích a olejích, tak vlastně ona ovlivňuje konzistenci. Jo, konzistenci. To znamená, ty živočišné tuky, jako je třeba právě sádlo a tak dále, tak vlastně oni obsahují z pravidla daleko více těch nasycených tuků, které při té pokojové teplotě jsou prostě v tom pevném skupenství. Naopak, ty rostlinné oleje z pravidla obsahují daleko více těch polynasycených nebo mononasycených polynasycených, zkrátka nenasycených tuků, které teda mají více dvojných vazeb, které při pokojové teplotě jsou zpravidla tekuté. A právě takovou výjimkou je například kokosový nebo zejména palmový olej, který sice je rostlinného původu, ale právě obsahuje vysoké množství těch nasycených masných kyselin, více než 90 A díky tomu ten palmový olej je i za pokojové teploty tuhý. A to je ten důvod, proč palmový olej se používá třeba v různých sušenkách, oplatkách nebo třeba proteinových tyčinkách jako takzvaný strukturní tuk, aby prostě to drželo při té pokojové teplotě pohromadě a prostě se vám to nerozteklo. Takže to by bylo takový Hlavní, no, si myslím, asi přehled nějakých funkcí a prostě chemické struktury klasifikace tuků. A pojďme ještě, než půjdeme na ty konkrétní tuky a oleje, pojďme se ještě zamyslet nad optimálním příjmem tuků v našem jídelníčku. Protože zase kolem toho je dneska spoustu dezinformací, spoustu mýtů, spoustu i emocí, protože vlastně tuky jsou makroživina, která prošla v posledních, řekněme, 15 letech takovou renesancí. My dva, když jsme s výživou začínali, jo, prostě tady po roce 2000, tak to ještě byly v té době prostě tuky jako velmi demonizovány, jo, že se prostě obecně říkalo příjem tuků prostě všichni obecně bez rozdílů, prostě mějte pod kontrolou, snižujte výrobci potravin, když chtěli nějakým způsobem zvýšit prodej třeba svých produktů, například třeba nějaký mléční výrobky, tak všude bylo prostě velký označení, prostě že je to light, že je to se sníženým obsahem tuku, bez tuku, se sníženým obsahem cholesterolu, bez cholesterolu a tak dále. Uh, protože ty tuky v té době byly demonizovány. No a ihle uteklo nějakých deset let a uh, vlastně z jednoho extrému uh, se to přetočilo do úplně opačného extrému, kdy teďka třeba v těch posledních pěti, osmi, deseti letech jsou naopak demonizovány sacharidy, jsou demonizovány zdroje lepku a naopak uh, O tom tuku se zase nekriticky tvrdí, prostě tuku sněste kolik chcete uh, a potraviny, jako je třeba máslo nebo slanina, tak jsou super potraviny, jo, někteří guru prostě tvrdí, to jsou super potraviny, čím více jich sníte, tím budete zdravější, jenom bu, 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 vyřaďte to zlý celozrnný pečivo, jo, což prosím vás takhle není. A jako v řadě různých dalších oblastí, v oblasti výživy nebo i jiných oblastí našeho života, tak ta pravda je někde uprostřed. Samozřejmě, že neexistuje nějaký jedno, nějaká jedna kouzelná dávka tuku pro každýho, protože každý z nás se lišíme. Každý z nás se lišíme naším prostě genetickým nastavením, složením středního mikrobiomu. Lišíme se mezi sebou, jaký máme životní styl, někdo má sedavý životní styl, někdo prostě pracuje manuálně a třeba dělá nějaké vložně náročné manuální práce, jako je třeba práce v lese, práce na stavbě a tak dále. Takže zase tady ten optimální příjem tuků se bude lišit pro tyhle dva lidi. Příjem tuků se bude lišit i podle toho, jestli děláme prostě sport na nějaké rekreační úrovni nebo na nějaké vrchlové úrovni. A když ho děláme na vrcholové, tak bude zase záležet, jestli tam je povaha spíše nějakých vytrvalostních sportovních aktivit, nebo to je třeba silový sport, kolektivní sporty a podobně. No a pak vhodné dávkování tuků také bude záviset samozřejmě na tom, jaké máme cíle. To znamená, pokud někdo usiluje o zvýšení celkové hmotnosti, o nabírání celé hmoty, tak zase to vhodné dávkování bude prostě jinačí, než když někdo je v redukční dietě a chce celkově hubnout, chce celkově prostě více ve zvýšené míře spalovat tuky. A zase bude záviset i u toho člověka ještě na kontextu, jestli hubne pomocí takzvané nízkosacharidové stravy, kdy logicky na nízkosacharidové stravě ten příjem tuků bude o něco vyšší, než když by ten stejný člověk hubil na nějaké klasické nízkotukové v úzovkách prostě fitness, fitness, dietě, kdy z pravidla by ten příjem tuků byl nižší a naopak příjem sacharidů o něco vyšší. Takže záleží na kontextu, jako ve všem ve výživě. Nicméně takové optimum pro prostě širokou běžnou populaci z hlediska zdravé výživy, tak je to zhruba gram tuku na kilogram tělesné hmotnosti, přičemž lepší než říct nějakou absolutní hodnotu, je lepší říct nějaké rozmezí. Takže takovéto rozumné rozmezí je právě někde mezi půl gramem toku na kilogram tělesné hmotnosti, což je taková ta spodní hranice kterou třeba ještě můžeme aplikovat v nějaké redukční dietě, nízkotukové redukční dietě, ale nedoporučovali bychom dlouhodobě chodit pod půl gramu tuku na kilogram tělesné hmotnosti, až třeba po ten gram a půl tuku na kilogram tělesné hmotnosti, třeba když nabíráme svalovou hmotu při stravě, kde je méně sacharidů, více tuku a tak dále. Takže když to představíme ještě na procentech, tohle to rozmezí, tak tohle to rozmezí odpovídá zhruba nějakým 20 až 35 pro procentům tuků v našem jídelníčku na tom celkovém energetickém příjmu, když se bavíme o tom trojpoměru makroživin, tuky, sacharidy, bílkoviny. Takže to je, to je samozřejmě jedna věc, to dávkování tuků. Druhá věc je samozřejmě ještě to, že není to jenom logicky o té absolutní dávce, stejně jako u bílkovin nezáleží, kolik těch bílkovin jenom, ale záleží na tom, z čeho ty bílkoviny jsou. To platí i pro sachardy, platí to samozřejmě i pro tuky. A my vlastně musíme dát pozor na to, aby když se bavíme o tom dávkování tuků, tak bychom prostě přijali vhodný poměr těch nasycených, mononasycených a polynasycených tuků. A v rámci těch polynasycených musíme dát ještě pozor na to, aby jsme měli vhodný poměr těch polynasycených omega-6, versus omega-3, protože jste asi zaslechli v médiích, ono se o tom hodně mluví v posledních letech, že prostě tím, že v posledních letech byly doporučovány, prostě zaměňte ty živočišné tuky za ty rostlinné oleje, tak ano, v posledních 20-30 letech došlo k tomu, že se u populace zvýšil příjem těch omega-6, které sami o sobě jako nejsou jako zabiják, protože Uh, některé, jedna třeba uh, ta omega-6 je esenciální, ale zase všechno je o, tom, o tom, množství a o těch poměrech. A jde o to, že pokud někdo přijímá uh, opravdu jako obrovský nadbytek omega-6 a naopak uh, přijímá minimum omega-3, tak může může tohle z toho složení těch masných kyselých výdělníčků z zloubého hlediska mít v těle takzvaný prozánětlivý efekt. Zdůraznuju slovo může. Takže je důležitý ten poměr ten poměr vyrovnat. Říká se, že v typické západní stravě ten poměr bohužel dneska je 1 ku 15 omega-3 ku omega-6. To znamená, že prostě je velký nadbytek omega-6 v subpopulaci třeba vegetariánů a veganů, tím, že přijímají samozřejmě více ještě těch rostlinných olejů a nepřijímají prakticky třeba žádné ty živočišné tuky vegani, tak ten poměr je ještě větší, třeba až 1 uh, 50. A uh, ten uh, vhodný poměr pro tu lidskou výživu z dlouhodobého hlediska je někde v rozmezí 1 k 1 až 1 k 5, 6, ale ne 1 k 15. Takže je samozřejmě vhodný ten příjem omega 3 navýšit, což je takové, bych řekl, jedno z, jedno z mála takových těch doporučení, co slyšíte v médiích: navýšte příjem omega 3, pod které se jde podepsat. To jde prostě plošně doporučit prostě uh, každému. Tak, takže to by bylo uh, to. Dejme tomu optimální dávkování. A pojďme se podívat ještě na to, co říkají vlastně oficiální organizace a jaký je vlastně vliv příjmů těch tuků na naše zdraví. Uh -huh. uh, já bych tady ještě zmínil, že ne všechny oficiální organizace a ty regulatorní orgány se mezi sebou shodnou to v, tom, v tom konkrétním dávkování, mm -hmm. jsou tam jemné niance. Mm. Někde ještě je třeba uh, omezeno uh, příjem dietního cholesterolu, někde zase už se vůbec cholesterol neřeší a podobně, takže jsou tam drobné niance. Mm. Nicméně, když to shrneme, a já začnu zase těmi transnenasycenými masnými kyselinami, které už jsme tady zmiňovali a které jsou ty prokazatelně jako nejhorší ano. v lidském jídelníčku, tak v podstatě všechny oficiální organizace se shodují, že, bych, že bychom jich měli přijímat ve stravě co nejméně. Ten horní tolerovatelný limit je do jednoho z celkového příjmu energie v mm -hmm. Nicméně čím méně, jich budeme mít v tím lépe, protože oni se opravdu významně podílí na riziku kardiovaskulárních onemocnění, na riziku té art aterogeneze. A když se je porovnáme třeba s těmi nasycenými tuky, které bychom taky ve stravě to s nimi jako neměli přehánět mm -hmm. a měli bychom je omezit, tak ty transnenasycené masné kyseliny zvyšují ještě riziko těch srdečních onemocnění o stovky procent více než ty nasycené tuky. Konkrétně je to podle některých studií zhruba dvou a půl až deseti násobek v porovnání s těmi nasycenými masnými kyselinami. Takže pozor opravdu na to. A Je tady z toho důvodu, bychom měli omezit ty a, průmyslové zpracované potraviny ano. a hlídat si to množství do 1%, což v našem jídelníčku odpovídá zhruba dvou, dvou a půl na jeden den, ideálně co nejméně. Mm -hmm. Tak pojďme potom na ty nasycené masné kyseliny. A tam zase záleží na množství, i když zase nejsou žádným jako zabijákem. Tak potom, když se dostáváme opravdu na ty vysoké příjmy, těch nasycených masných kyselin, zhruba nad 16 z toho celkového příjmu energie za den, tak tam už se potom také zvyšuje to riziko kardiovaskulárních onemocnění. To znamená, většina těch oficiálních organizací ten limit mm. příjmu. Doporučuje nepřesahovat 10 z toho hmm. celkového příjmu energie. Hmm. A podle některých nových doporučení, jako je třeba uh, nové doporučení od Evropské agentury EFSI, hmm. tak uh, ta doporučuje, že bychom vlastně i ty nasycené masné kyseliny měli držet výdelničku co nejméně. Právě z hlediska a toho rizika kardiovaskulárních onemocnění. Nicméně, hmm. zase na, na populační úrovni to má nějaký smysl. Nicméně, zase, když se bavíme tady třeba o silových sportovcích, Aha, tak tam samozřejmě nějaký efekt a nějaké pozitivní efekty i ty nasycené masné kyseliny hmm. mohou mít. Jo. Já bych tady jenom doplnil jednu věc, že prostě my jsme vždycky na těch sociálních sítích a v těch médiích vidíme, jak to je prostě z jednoho extrému, do je úplně opačního extrému, že fakt prostě před těmi 20 lety se říkalo bu-bu-bu, to musíte s prostě všichni omezit ty nasycené tuky, ty tuky a podobně. A teď prostě o pár let později tady vidíme zase prostě různý influencery, jak prostě tvrdí, tohle to je už přežitek, to je prostě přežitek těch nasycených tuků, živočišných tuků, můžeme kolik chceme, ale prostě on to není přežitek. Jo? <laughs> Ani jeden ten extrém není prostě pravdivý. Ta pravda je uprostřed, že na tom množství záleží. A ještě jednou to zopakujeme, Když ty nasycený tuky přijímáme prostě každý den do 10% celkového energetické příjmu, tak je to prostě v pohodě. Ale jak říkal Míla, když už to je třeba více než 16% a dlouhodobě, tak už to Může zvyšovat riziko. A zase záleží na tom, co ten člověk dělá. Pokud má těžkou manuální práci, je to sportovec a tak dále, tak to riziko se bude zvyšovat třeba tolik, jako u někoho, kdo má třeba sedavý styl života. Takže vždycky je potřeba chápat ten kontext. Uh -huh. Přesně tak, a my se uh -huh. o tom kontextu budeme ještě bavit uh, při dalším tématu. Uh, nicméně, abych se vrátil ještě k těm oficiálním doporučením, ty jsi tady zmiňoval ten poměr omega 3, omega 6 uh -huh. kyselin, tam opravdu by to mělo být zhruba uh, 5 k 1, uh -huh. uh, ve prospěch těch omega 6. Uh, nicméně některé další vlastně směrnice, Doporučují rozmezí třeba 4 až 6 ku 1, mm. a případně u některých lidí má smysl, třeba co mají vysoké kardiovaskulární riziko, ten poměr ještě vlastně snížit, aby to bylo zhruba vyrovnané, omega mm. 3 ku omega 6, aby to bylo zhruba 1 ku 1, takže mm. tam to má nějaký další smysl a další benefity. Mm. Obecně v jídelníčku bychom tedy měli preferovat ty PUFA a mufa, to znamená ty uh, poly nenasycené a mono nenasycené nebo monoenové uh, masné kyseliny s tou jednou a více dvojinými vazbami. Uh, měl bychom také myslet na správné použití olejů, jak v teplé kuchyni, tak i ve studené kuchyni. To o tom, tom se taky dneska budeme bavit. To si detailně. A pak některé organizace oficiální a doporučení jdou ještě dál a zmiňují tam i třeba uh, vlastně doporučený příjem těch polynenasycených masných kyselin. Uh, tady, když se podíváme na některé ty směrnice, tak uh, u těch pufa by to mělo být zhruba 6 až 11 z toho celkového příjmu energie. Potom, když se podíváme na ty omega 6, tak tam by to mělo být zhruba 2 až 9 z toho celkového příjmu energie, omega-3 0,5 až 2 z toho celkového příjmu energie a samozřejmě ty transmasné kyseliny držet co není, že a ty nasecené tuky bychom také měli ideálně v tom jídelníčku omezit. Do těch 10 Do těch 10 no. Uh, takže v praxi to znamená, když se podíváme na konkrétní jídelníček běžného obyvatele České republiky, tak tam se ukazuje, že my máme ve stravě dostatek těch omega-6, a máme nedostatek omega 3 mastných kyselin takže pro většinu obyvatel České republiky má smysl udržet ten příjem omega-6 masní kyselin, ale zvýšit příjem omega-3 masných kyselin právě třeba ve formě tučných mořských ryb, těch vhodných samozřejmě. Potom, když někdo třeba nemá rád ryby, tak může zvolit jiné formy konzumace těch omega-3 masní kyselin třeba ve formě suplementace, jako je třeba krylový olej, nějaký fish oil a podobně. Tady bych ještě jenom zmínil, že jenom v kuchyni prostá náhrada slunečnicového oleje, zařebkový olej, vám ten poměr, ten příjem omega-3 vám výrazně zlepší. Mm, přesně tak, ale je důležité ty omega-3 přijímat vlastně i z těch živočišných výrobků, kde jsou právě ty dvě esenciální DHA a e EPA a v těch rostlinných zdrojích se nachází hlavně ta kyselna linolová. Hmm? Tak teď to byl ten doporučený doporučen příjem podle oficiálních organizací a teď můžeme přejít na ty konkrétní zdravotní efekty těch jednotlivých zdrojů, tuku a masní kyselin. Mm -hmm. Tady bych chtěl hned na úvod zmínit, že samozřejmě, jak jsi správně tady řekl, tak záleží vždycky na tom kontextu. Takže my se musíme dívat nejenom na to složení, to znamená na to konkrétní spektrum těch jednotlivých masných kyselin, kdy každá ta jednotlivá masná kyselina má trošku jiné efekty v našem těle. Některé i třeba ve formě omega 6 působí prozánitlivě, některé zase naopak mohou působit protizánitlivě, záleží vždycky na tom kontextu. Za druhé, záleží taky na zpracování, to znamená na tom, jak je ta daná potravina třeba průmyslově zpracovaná, mm -hmm. jaké obsahuje další látky, a také závisí potom, co s tou danou potravinou potom uděláme, jestli ji vlastně osmažíme nebo ji budeme dělat vlastně na páře nebo ji vlastně uvaříme ve vodě. Od toho všeho se potom také mohou odvíjet ty zdravotní efekty a. těch tuků. Mm -hmm. a potom za třetí také závisí na takzvaném food matrix, což je to kompletní složení, Té dané potraviny, protože i když některé potraviny mají v sobě přirozeně třeba ty transtuky a vysoké, uh, vysoké množství těch nasycených masných kyselin, typicky to jsou mléčné výrobky. Hmm. Tak zase mléčné výrobky díky tomu komplexu těch látek, které obsahují, typicky třeba vápník nebo speciální složení membrán těch tuků, označuje se to jako milk-fat-globule membranes. Mfgm je ta zkratka. A tady ty látky dávají určitý ochranný efekt potom té potravině. Takže i když ta potravina obsahuje třeba ty transtuky přirozeně, obsahuje nasycené masné kyseliny, tak potom ve výsledku ten její efekt na ty krevní lipidy může být neutrální nebo dokonce i mírně pozitivní. Takže i bychom se měli samozřejmě dívat, s čím ty masné kyseliny zároveň přijímáme. Mm -hmm. A za čtvrté také samozřejmě závisí na tom množství, jak už jsme tady uh, vlastně zmiňovali, mm -hmm. A ty doporučení jsme tady vlastně říkali o těch oficiálních organizacích, to, to znamená kvalita i kvantita. Mm -hmm. A teď jdeme na ty jednotlivé zdravotní efekty těch jednotlivých uh, masních kyselin. Když se podíváme na ty nejvíce škodlivé masné kyseliny, to znamená ty transnasycené masné kyseliny, tak ty zvyšují riziko i z chemické choroby srdeční, která potom může vést ve finále k infarktu myokardu. Dále také Uh, ty transtuky zvyšují hladinu LDL cholesterolu, tedy toho v úzovkách zlého cholesterolu, snižují hladinu HDL cholesterolu, který má určitý jako protektivní efekt z hlediska těch srdečních onemocnění. Hm? Zvyšuje se hladina lipoproteinu a, což je zkrátka vlastně LPA, který vlastně také souvisí s těmi kardiovaskulárními riziky a zvyšují dokonce inzulínovou rezistenci. Takže samozřejmě třeba za cukrovku nemohou jenom sachardy, ale i třeba tuky se mohou podílet na vlastně predispozicích a na vzniku toho diabetu, právě třeba jasně, toho druhého jasně, typu. Jasně. A potom také samozřejmě ten negativní efekt na celkový cholesterol tam také je. A takže to byly ty transtuky, jdeme na nasycené masné kyseliny. Zase je tam zvýšené riziko, i chemické srdeční při jejich zvýšeném příjmu, zvyšuje se hladina LD, LDL cholesterolu, zvyšuje se hladina HDL cholesterolu, tedy toho hodného cholesterolu. Nicméně nám se ukazuje, že to je určitý jako kompenzační mechanismus. Mm -hmm. Zvyšuje se také inzulínová rezistence a ty uh, SFA, neboli ty nasycené tuky, při nadbytečném příjmu mohou mít také prozánitlivé efekty v našem organismu. Mm -hmm. Takže se záleží tady vlastně na té míře, na tom množství uh, té konzumace. Ano. Tak, jdeme dále. jdeme na MUFA. Neboli ty monoenové masné kyseliny, to znamená ty nasycené, mas, nenasycené masné kyseliny s jednou dvojnou vazbou. Tam se ukazuje, že snižují hladinu LDL cholesterolu, zvyšují ten hodný cholesterol, ten HDL cholesterol, snižuje se inzulinová senzitivita, rezistence, to znamená zvyšuje se inzulinová senzitivita a snižují také krevní tlak. Jdeme dále, jdeme na PUFA, na ty nenasycené masné kyseliny s dvěma dvojnými vazbami, nebo více, ty omega 6, mm. a tam vlastně se snižuje hladina LDL cholesterolu. Ten efekt na snížení toho LDL, LDL cholesterolu je dokonce ještě vyšší, více signifikantní než u těch MUFA. Mm -hmm. A snižuje se také hladina HDL cholesterolu a zvyšuje se syntéza eikosanoidů, které mohou mít prozánítlevé účinky, protože to jsou vlastně ty omega-6 masné kyseliny, ale vlastně tady zase závisí na tom množství. Mm -hmm. Tak, jdeme dále. Jdeme na ty PUFA, ale s více dvojnými vazbami, pardon, teda tedy s dvěma dvojnými vazbami, konkrétně omega-3 masné kyseliny, a tam se snižuje hladina triacilglycerolů, zvyšuje se hladina eikosanoidů, což jsou ty prozánětlivé látky, a potom se také snižuje produkce zánětlivých cytokinů. Takže vliv těch omega-3 masných kyselin na ten zánět v těle je spíše pozitivní, že ho vlastně snižují. Takže. Uh, tohle byly ty konkrétní zdravotní efekty a tady bych ještě chtěl vlastně zmínit, co je nejdůležitější, taky ten celkový příjem tuků ve stravě. A uh, nicméně na druhé straně závisí na tom složení, uh, z jakých tuků nebo z jakých masných kyselin uh, ty tuky nebo ten náš jídelníček je složen. Protože uh, můžeme mít diety, které jsou složeny uh, z vysokého příjmu tuků a stejně tyto diety můžou mít pozitivní efekt na srdeční onemocnění. Na, na stav našeho srdce a našich cév. To je typicky třeba středomorská strava. když tam je vyšší příjem i třeba těch uh, tuků obecně, tak tím, že je tam nízký obsah nasycených masných kyselin, konkrétně 6 až 9 z toho celkového energetického příjmu, tak i když uh, ta středomorská strava obsahuje hodně tuků ve stravě, hlavně v formě toho olivového oleje a dalších vodních zdrojů, tak ten efekt na ty srdeční onemocnění je spíše pozitivní. Uh, takže to bylo asi všechno. Hmm. A tady k tomu k těm jo. zdravotním benefitům. No, a naopak, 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 když pak vidíme, jak někdo dělá nějakou nízkosacharidovou stravu na nějakých vysoce průmyslově zpracovaných potravinách typu tady prostě uzeniny a tak dále, tak to je prostě šílený, nicméně jsme se zmílu rozhodli, že tohle to téma ketogénik diet zpracujeme někdy v některém z následujících dílů prostě samostatně, Když si právě řekneme o tom vlivu na hubnutí, vlivu na sportovní výkon a i o tom vlivu, o tom pomocném vlivu při prostě léčbě různých onemocnění V rámci té léčebné, léčebné výživy. Ale mm -hmm. o tom až příště, prostě v samostatném videu, protože to určitě, to určitě vydá na samostatný video. Přesně tak. tak. Ještě bych tady možná ještě doplnil jednu zajímavost, Aha. jeden zajímavý biomarker právě Aha. rizika těch srdečních onemocnění. A to je takzvaný Omega 3 index. Aha. A co to vlastně je? Je to vlastně laboratorní test, kdy se díváme na obsah dvou esenciálních masných kyselin. Konkrétně omega 3 masných kyselin, uh, EPA a DHA, uh, Eykosa penta -enové masné kyselina a ADHA, což je dokosa hexa -enová masná kyselina. A díváme se na jejich obsah v membránách erytrocitů neboli našich červených krvinek. A tady ten test celkem dokáže. Hezky korelovat s rizikem strategických onemocnění. Ukazuje se, že lidé, co mají ten omega-3 index vyšší, to znamená mají více těch masných kyselin v membránách erytrocytů, což samozřejmě souvisí s tím vyšším příjmem omega-3 masných kyselin ve stravě, tak mají zároveň i velmi výraznější riziko kardiovaskulárních onemocnění. Ukazuje se, že je dobré mít tady ten omega-3 index nad 8%. A v typické třeba stravě většiny američanů je tenhle omega-3 omega-3 index pod 4%. Nicméně, když se podíváme na Japonce, tak ty ten omega-3 index mají kolem 10%, mm -hmm. takže tak. to souvisí právě třeba s tím vysokým příjmem ryb, suši a podobně. Super. A, a lidé s vyšším omega-3 indexem mají zároveň o 33% nižší riziko předčasného umrtí a samozřejmě mají i nižší riziko těch kardiovaskulárních onemocnění. Takže tady opravdu má smysl zařadit ty vhodné zdroje omega-3 mastných kyselin do našeho jídelníčku. Perfektní, super. Tak jo, tak tu jsme probrali, si myslím, velmi, velmi dopodrobná tu otázku vlivu na naše zdraví. A pojďme teda teďka v další, v té druhé části celého dnešního podcastu se podívat na ty jednotlivé zdroje, o kterých my dneska chceme mluvit. A to budou rostlinné oleje, tropické oleje a pak ty živočišné, živočišné tuky. Takže pojďme se do toho pustit, pojďme se nejprve podívat na ty rostlinné oleje, kolem kterých je teďka v poslední době hodně, hodně, hodně dezinformací, které k nám přicházejí z USA. Uh -huh. uh, přesně tak, já tohle vnímám jako velký problém, protože tohle jsou opravdu jako velmi poškozující informace, které tady nekriticky doporučují právě ten vysoký příjem těch živočišných tuků, které jsou prostě bohaté na ty nasycené masné kyseliny. A tady ti influenceři, dezinformátoři z USA. A tady vlastně doporučují vlastně neomezenou konzumaci másla, živočišních tuků, bůčku, sádla, slaniny a podobně. A to potom může u těch lidí, co tady těm dezinformacím podlehnou, může to velmi výrazně zvyšovat riziko těch srdečních onemocnění. Takže pozor na to a šíří to právě třeba nechválně známý uh, takzvaný carnivore doctor Paul Saladino, který vydal několik knih, který se staly v Americe bestsellerem, já to prostě nechápu, kde natáčí úplně nesmyslná videa rýlska, a ty lidi evidence-based, co sledujeme, typu Norton, tak na něj již několikrát vlastně reagoval a vyvracel ty jeho dezinformace. A on vždycky z kontextu vytrhne třeba nějakou jednu studii na krysách a hnedka to interpretuje i na lidech a říká, že vlastně úplně to nejhorší jsou právě ty rostlinné oleje. Hlavně nejeste ten dřebkový olej, který vás zabije. A na druhé straně on tady doporučuje právě ty nasycené tuky a tu živočišnou stravu, která má ty efekty, takové, jaké on přisuzuje těm rostlinným olejům. Takže tohle vidím jako opravdu velmi velmi poškozující informace hmm. a dejte se na to pozor. Už to sem ta moda přichází z té Ameriky. Já už to tady i čeští influencery hmm. a influencerky papouškují, no? Přesně tak. Nicméně, opravdu ta asociace mezi vysokým příjemem nasycených masných kyselin, hlavně v těch živočišných výrobcích, je opravdu. Velmi dobře prokázána, a ukazuje se, že opravdu ten nadměrný příjem nasycený masný kyselin vede k vyššímu riziku kardiovaskulárních onemocnění. Mm -hmm. Nicméně, jdeme teď na ty konkrétní rostlinné oleje. Jo. Když se podíváme na ten nejvíce demonizovaný rostlinný olej, což no. je právě ten řepkový olej, tak tady se ukazuje úplně naopak, že řepkový olej je zdravá složka naší výživy. Je to díky tomu, že my, když ho použijeme na smažení, tak on má benefitní vlastnosti, protože má opravdu vysoký ten kouřový bod a to okolo 230 stupňů. Takže on se opravdu. Uh, nepřepaluje ani za použití těch vyšších teplot a je velmi stabilní. Ten kouřový bod vlastně souvisí uh, vlastně s těmi negativními změnami v tom oleji a s tím souvisí to s tím přepalováním. A typicky se to právě na venek může projevit tím kouřením, když potom vlastně si děláme něco na té pánvi, tak se uh, tam najednou potom objeví ten dým, když to přeženeme s tou teplotou a to právě uh, označuje ten limit toho kouřového bodu. Dále také řepkový olej je benefitní v tom, že obsahuje ideální spektrum těch masných kyselin. No. On obsahuje ideální poměr těch omega-3, omega-6 masných kyselin, kdy opra opravdu obsahuje více těch omega-3 masných kyselin a je tedy vhodnější pro tu teplnou úpravu v kuchyni. A jedna porce toho řepkového oleje, to znamená 10 gramů, dodá 40 požadovaného denního příjmu těch omega-3 masných no. kyselin, které jsou pro nás jako benefitní. Jo. Takže opravdu je pro nás jako pozitivní a i tady z toho důvodu ho mají nutriční terapeuti a odborníci ve výživě velmi rádi. Je to díky tomu nízkému množství nasycených masných kyselin, je to díky tomu vodnému poměru omega-3, omega-6 masných kyselin a ten Řepkový olej je také bohatý na uh, kyselnu olejovou, která právě také souvisí s těmi pozitivními účinky na náš to, organismus. No a hlavně prostě jako, i, jako levný, to taky je prostě důležitý hledisk. Mně zase přijde, hmm. že prostě to jsou úplně ty stejní influencery, který hejtují řepkový olej, který by prostě chtěli, aby vy jste si koupili nějakou úplně daleko dražší alternativu, ideálně z nějakého e-shopu, <laughs> na který oni mají prostě slovový kodíček. Extra no. panenský avokádový olej. <laughs> jo, jo přesně, přesně, tak, no. Protože jako jiný, jiný důvod není, ten, ten, ten řepkový olej opravdu jako je, je tady v našich podmínkách jako velmi kvalitní. A prosím vás, jenom tady zdůrazním, to vás doufám nikoho asi nenapadlo, ale jako by prostě my pro Boha nemáme žádnou spolupráci s žádnými <laughs> výrobci řepkového oleje a takhle, tak to jenom ať to tady, ať to tady zazní. No. Ale jako taky tomu prostě nerozumím, proč v poslední době, protože před deseti lety jsem tohle jako vůbec nevnímal a teď mi přijde, že pomalu to vidím každý měsíc několikrát, že mm -hmm. nějaký influencer, že nám to někdo posílá, no, mm -hmm. že někdo hituje řepkové olej no. Přesně tak. Uh, je levný, jak se říkal, má benefitní složení z hlediska spektra těch masných kyselin. No. Dále také má neutrální chuť a je bohatý na vitamin E, který právě působí jako antioxidant. A dále. Vlastně ten olej ochraňuje před uh, tou transformací tím teplem a je relativně stabilní tedy i při těch vysokých teplotách. Ano, takže ano. není důvod, proč bychom se toho řepkového oleje měli bát. Ano. My se tady na některé ty mýty ještě v dalších částech podíváme, Jasně. které jsou s ním spojeny. Jasně. Nicméně teď si ještě probereme ty další uh, dva rostlinné oleje. No, dobře. Uh, když se podíváme na ten další, uh, na ten slunečnicový olej, který patří mezi takzvané seed oils, to znamená, jsou vyrobeny ze semen, tam patří právě ten uh, řepkový a slunečnicový olej. Olivový olej už tam potom zase nepatří, protože je vyroben z něčeho jiného, tedy z těch celých oliv. Mm -hmm. Ten slunečnicový olej v té rafinované podobě má také velmi vysoký ten kouřový bod, kolem 200 stupňů. To znamená, může být zase vhodný na nějaké to rychlé smažení za použití těch, těch nižších teplot a může se používat i na nějaké fritování, protože má vysokou termostabilitu a vysokou odolnost vůči tomu, že díky tomu že obsahuje vysoké množství kyselny olejové a na tom, na tom slunečnicovém oleji smažit si se můžeme, hmm. ale zase bychom to s ním neměli přehánit, protože on má jednu nevýhodu v tom, že obsahuje vysoké množství těch omega-6 masných kyselin, které bychom jídelníčku měli, měli omezit, respektive měli bychom se spíše zaměřit na omega-3 masné kyseliny. A, a ten slunečnicový olej právě ty omega-3 prakticky téměř vůbec prostě neobsahují. Hmm, hmm. no. uh, naopak má výhodu v tom, že obsahuje uh, vysoký podíl vitaminu E, hmm. což mu zase dává vlastně uh, nějakou funkci z hlediska té termostability. Hmm, hmm. A pozor akorát na ten panenský slunečnicový olej, který se prodává v těch skleněných láhvích, který má velmi nízký bod zakouření a ten bychom měli používat hlavně v té studené kuchyni a ten není vhodný na smažení, takže pozor na to musíme rozlišovat i mezi tou rafinací. Ano. Takže to by bylo k těm prvním dvěma rostlým olejům, no a teď pojďme se krátce podívat i na olivový olej, což prostě z hlediska, řeknu, zdravý výživy, ale i třeba sportovní výživy, tak je prostě jeden z nejvhodnějších olejů, kdy ten olivový olej obsahuje, nebo tam je úplně jako dominantní, dominantní převaha té mononasycené, mononasycené kyseliny olejové a ten olivový olej je vlastně úplně tradičním základem té tzv. středomořské stravy, která, jak už tady říkal kolega, je vlastně jedna z těch vůbec jakoby nejzdravějších způsobů stravování na světě. Tady zase, jak říkal taky Míla před chvilkou musíme rozlišit, jestli to je rafinovaný nebo extrapanenský olivový olej, kdy ten extrapanenský olivový olej je samozřejmě vhodnější do té studené kuchyně. Nicméně, tím, že tam je hodně té kyseliny olejové a je tam i vysoký obsah těch antioxidantů, tak i ten extrapanenský olivový olej se prostě dá použít na nějaké prostě rychlé teplné uh, úpravy. Já se přiznám, že já sám ho prostě používám na nějaké uh, rychlé testování a um, jako nesmí toho samozřejmě přepálit, ale na, na ty rychlé úpravy to je, to je v pohodě. A tam jde o to, že samozřejmě ale tou teplnou úpravou, když to je extrapanenský olivový olej, který je bohatý prostě na vitamíny, na uh, ty přírodní látky, jako jsou různé flavonoidy a tak dále, tak uh, se to tím teplem logicky degraduje. Jo, takže s tím samozřejmě musíme počítat. Co je taková v úzovkách nevýhoda olivového oleje? Tak už jsme tady asi 50krát zmínili, že ano, je potřeba navýšit příjem těch polynasycených omega-3, nenasycených masných kyselin, a ty, ty ten olivový olej prakticky prakticky neobsahuje. Ten, pro ilustraci, ten řepkový olej, ten demonizovaný řepkový olej, obsahuje 10 desetkrát více omega-3. Než ten olivový olej, který je prostě všeobecně veřejností považovaný za zdravý. Takže tohle musíme vnímat. No, na tomto místě si myslím, že bychom si mohli rovnou vysvětlit, jaký je vůbec rozdíl mezi těmi rafinovanými oleji a těmi panenskými, respektive extrapanenskými uh, oleji, rostliními, protože uh, prostě na půl těch obchodů s tím každý přichází do kontaktu a většina, většina lidí uh, ten rozdíl nezná. A tam jde o to, že uh, ty rozdíly jsou dané tím, jaký tam je technologický proces pro získání oleje, z té dané rostliny, ať je to teda slunečnice, řepka, olejka, nebo, nebo jsou to ty olivy. Jde o to, že vlastně při vzniku těch rafinovaných, no při výrobě těch rafinovaných olejů, tak se používají vysoké teploty, používají se takzvaná organická rozpouštědla, čím se samozřejmě dosahuje lepších výnosů, nižší ceny a tak dále, ale současně tím procesem uh, dochází ke ztrátě těch hodnotných látek z té originální suroviny. To znamená, že se snižuje obsah těch vitaminů, minerálních látek, stopových prvků a těch bioaktivních látek, jako jsou různé fitosteroly a flavonoidy. Jo? Uh, kvůli, těm, kvůli použití těch vysokých teplot se mění i spektrum těch masných kyselin uh, a uh, pak uh, vlastně v důsledku toho uh, ty oleje při té rafinaci, ztrácí i tu svoji přirozenou uh, chuť. Uh, jsou uh, více čiré, jsou takové více řidké, ale málo se kazí a mohou být prodávány i v těch průhledných petlávích. To je ten důvod, proč prostě i když jsou vystaveny tomu světlu, tak uh, to uh, není takový problém. A obecně lze říct, že ty rafinované oleje jsou prostě tepelně odolnější. Jo, to, je to, to je to hlavní. Naopak ten uh, tradiční způsob výroby olejů, tak to představuje proces, kdy se za studna lisuje, lisuje ta, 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 původní surovina a vznikají oleje, které označujeme jako panenské nebo jako virgin. A při tom lisování se používají teploty do 35 stupňů. Takže vlastně výhodou tohohle procesu je, že tam jsou zachovány ty nutričně hodnotné látky z té původní suroviny, takže tam právě je zachován ten obsah těch vitaminů, minerálních látek, stopových prvků a těch dalších bioaktivních látek, jako jsou ty flavonoidy a tak dále. Zároveň ten olej si zachovává tu svoji původní, původní chuť, ale mohou tyhle, tyhle panenské oleje snáze podléhat té oxidaci, a to je ten důvod, proč vlastně musí být skladovány v temnu, respektive proč si i v těch prodejnách prodávají v temných, v ve tmavých, pardon, neprůsvitných, neprůsvitných, to je to slovo, co jsem hledal, neprůsvitných nádobách. Takže samozřejmě obecně lze říci, že ty panenské, extrapanenské olivové oleje mají samozřejmě daleko lepší použití do té studené kuchyně, Respektive, jak jsem říkal, pro nějaké kratší tepelné úpravy, třeba toho olivového oleje, díky tomu vysokému množství antioxidantů se dá. To trošku použít i v té uh, teplé kuchyni. Takže to by byly ty hlavní uh, rostlinné oleje, k, uh, ty, ty klasické rostlinné oleje, a teď se pojďme podívat ještě na takzvané tropické oleje, kdy tady jsou dvě skupiny, a teď to bude, prosím vás, omlouvám se, trošku kontroverzní, <laughs> uh, tady jsou ty dva známé oleje, a to kokosový olej a, a palmový olej. Takže pojďme se na to postupně podívat, a <laughs> tam, bude, tam bude hitů pod tím, pod tím videem. Tak prosím vás. Nejprve ten kokosový olej. Tady uh, u toho kokosový oleje je paradoxní to, že vlastně jedni, jedni, jedni lidé ho uh, považují za úplnou prostě super potravinu, že na kokosovém oleji by se podle nich mělo dělat prostě všechno, že kokosový olej by se si měl dělat k snídani, k obědu i k večeři. A naopak druzí lidé v médiích a tak dále označují ten kokosový olej za prostě jed, že to je zabiják, protože to je ten kokosový olej je plný těch uh, nasycených tuků. To je pravda, ten kokosový olej obsahuje skutečně 90 těch takzvaných nasycených tuků. I když to je rostlý zdroj, tak právě v tom je ten kokosový a pomový olej specifický, že obsahují vysoké množství těch nasycených tuků a proto nejsou tak tekuté jako ty jiné rostlné oleje, které obsahují vysoké množství těch poly nenasycených A mononasycených tuků, které obsahují ty dvojné vazby. Nicméně, jak jsme tady už vysvětlovali, všechno ve výživě je o množství. To znamená, když ten kokosový olej budeme přijímat v takové množství, aby jsme v průměru byli prostě do těch 10% toho celkového energetického příjmu z těch nasycených tuků, tak prostě jako, sorry, je mi líto, ale prostě nelze to označit za nějaký jet nebo zabiják. No. Sorry, jako. <laughs> sorry, jako jo. Uh, uh, Další věc. Ve fitness a obecně ve sportovní výživě, ten kokosový olej, to si pamatuju, když jsme vlastně dokončovali naši knihu Moderní výživa, tak ten, ty reklamy na kokosový olej byly vlastně všude. A ten kokosový olej se doporučoval kvůli údajnému vysokému obsahu MCT. Jenže realita je taková, že vlastně z těch masných kyselin, zhruba jenom 14% z nich, jsou ty skutečné MCT a ne těch 60%, jak uváděly ty reklamy. A to z toho důvodu, že ta kyselina laurová, která má 12 uhlíků, tak ta je označovaná jako takzvaná pseudo-MCT, protože se prostě nechová jak ty klasické MCT. No, co jsou ty masné kyseliny se středně dlouhým řetězcem. Dál ten kokosový olej, on neobsahuje žádné esenciální masné kyseliny. Takže, zase jako otázka, jako jestli nějaká jako superpotravina, prostě nevím. E, navíc v rafinovaný podobě ten kokosový olej neobsahuje prakticky žádné vitamíny a minerální látky. Takže jako, e, to je taky prostě důležité si toho uvědomit. No a teď ta nejdůležitější věc. V mnoha různých informačních zdrojích, samozřejmě typicky nejčastěji od různých článcích, kteří který jsou prostě podporované dovozci a prodejci kokosového oleje, tak můžeme najít prostě spoustu informací o tom, že ten kokosový olej má úplně zázračné účinky a tyto články odkazují na skutečnost, že vlastně vůbec nejnižší výskyt kardiovaskulárních chorob je u obyvatel ostrovních států v jihovýchodní Asii, jako jsou například ostrovy Tokelau nebo Puka Puka. <laughs> Já se to pamatuju, protože to vždycky říkám na kurzu. Takže <laughs> <laughs> přesně, přesně tak. A tam, tam jde o to, že vlastně tedy oni tvrdí. Podívejte se, tihle obyvatelé těch tropických ostrovů prostě konzumují většinu tuků ve formě právě kokosového oleje a kokosů a mají nejnižší výsky kardiovaskulární onemocnění. Takže to je důkaz toho, že když že ten kokosový olej má ty zázračné účinky. Nicméně, prosím vás. Oni konzumují, ano, kokosový olej, ale oni, oni ho, hlavně konzumují kokosy a oni je konzumují v tom prostě nativním, nativním, stavu, že si prostě ty kokosy prostě utrhnou, utrhnou prostě ze stromu. Zároveň ti to lidé konzumují ryby, které uloví prostě lokální ryby, konzumují spoustu ovoce a mají daleko, daleko více e, přirozeného pohybu než prostě typický obyvatel Evropy nebo, nebo Spojených států amerických. A oni prakticky, Prakticky vůbec nejí útraspracovaný průmyslové potraviny. Jo? Ale pokud právě tihle lidé migrovali třeba za prací do západního světa, jo? do Evropy, do USA podobně, tak uh, a jedli tam tu západní dietu založenou na prostě i fast foodech a vysoce průmyslově zpracovaných potravinách, tak hned se u nich projevily ty no, zdravotní no. problémy. Takže to, že oni v tom místě bydliště v té jihovýchodní Asii, nemají tolikoskuálních onemocnění, tak to není dané. Tou vyšší konzumací kokosu a kokosového oleje, ale je to dané tím celkovým životním stylem. No, takže Tež takové drobné rozdíly <laughs> mezi námi, a což vám jako ty prodejci no, uh, toho no. kokosového oleje neřeknou potom. No. A to je přesně ten problém těch demografických studií, že samozřejmě často ti lidé, někteří si ty studie právě interpretují tak, jak se jim v úzovkách hodí do krámu, že řeknou, podívejte se na, na výsledky demografických studií, a to je jasný důkaz, že za to může kokosový olej, <laughs> i když to ve skutečnosti uh, tak uh, není. Uh, samozřejmě musíme u toho kokosové oleje zmínit, že ten kokosový olej má velmi vysoký kouřový bod, takže ano, je to pravda, když se o kokosovém oleji prostě říká, že je vhodný pro tu teplnou úpravu právě proto, že obsahuje to vysoké množství těch nasycených tuků, které prostě bývají stabilnější, takže je vhodný i na smažení, ale zase jde o to množství. Jo. Tak, takže to by byl kokosový olej a teď, si k tomu ke kosovému jako oleji už nic nemáš, tak pojďme na palmový olej, což bude asi nej, nejvíce asi kontroverzní. Ne. Já tady můžu znovu zopakovat ty, ty ostrovy, kde to <laughs> konzumují. Jak, to bylo? Tokelau a Puka Puka. Děkuji, Milo. <laughs> <laughs> tak, pojďme prosím vás na palmový olej. Já jsem že jsme, rád jsme to teďka trošku odlehčili, protože to bude hrozně kontroverzní. Už úplně vidím ty aktivisty v těch komentářích, kteří nás tam budou hejtovat. A prosím vás, palmový olej, tak tady před několika lety byla opravdu obrovská hysterie, kdy prostě různé iniciativy vyzývaly ministerstvo zemědělství, aby se palmový olej ilegalizoval, aby se prostě zakázalo použití palmového oleje v potravinách a podobně. A zase tady, pokud my se chceme bavit o tom tématu objektivně, tak za prvé, my se musíme podívat odděleně na to zdravotní hledisko a pak izolovaně, samostatně, se musíme podívat na to ekologické respektive environmentální hledisko. Takže pojďme nejprve se podívat na to zdravotní hledisko. Zase podobně jak v případě toho kokosového oleje, tak i u toho palmového oleje jsme byli svědky toho, kdy v těch minulých letech prostě v médiích vycházely články palmový olej je jed. Palmový olej je zabiják. Nicméně, když se podíváme na spektrum těch masných kyselin, které ten palmový olej má, tak uvidíme, že to spektrum masných kyselin je někde mezi máslem a sádlem. A chcete mi teďka někdo tady tvrdit, že když si dáte jakékoliv množství másla, i prostě při občasné konzumaci, že to pro nás je prostě nebezpečné, že to je jed a že to je zabiják, no asi ne, že jo. Takže prostě i v případě palmového oleje, i v případě másla, i v případě čehokoliv dalšího, záleží na tom množství když ten palmový olej budeme prostě přijímat v množství, kdy to je, do těch 10% z toho celkového energetického příjmu, protože ten palmový olej je bohatým zdrojem těch nasycených tuků, tak to prostě bude v pohodě. Samozřejmě, že když se budeme palmovým olejem prostě od rána do večera přejídat, budeme ho přijímat ve formě těch ultraspracovaných potravin, kde jsou zase další doprovodné negativní látky, tak to bude negativní. Ale jako aby tady někdo o nějakém výrobci proteinové tyčinky tady tvrdil, fuj, to je palmový olej, prostě to je pro nás extrémně zdravý, je mi to, není to pravda. Zále záleží na tom množství toho palmového oleje. A tady taková zajímavost, že vlastně ten palmový olej se v 90. letech naopak používal v té době jako strukturní tuk, jako zdravější alternativa těch tehdy stužených tuků, které právě se vyráběly tím procesem, co předtím toval Míla, kdy ten proces vedl k tomu, že tam bylo vysoké množství těch transtuků, což už dneska je legislativně omezeno do těch 2%. Takže ten palmový olej se paradoxně začal používat v 90. letech jako zdravější alternativa těch stužených rostlinných olejů. No a ten důvod, proč se palmový olej tak prostě často používá v různých prostě sušenkách, oplatkách nebo i v těch proteinových tyčinkách, je právě to, že kvůli vysokému obsahu těch nasycených tuků je i za pokojové teploty pevný. Takže je to prostě strukturní tuk nějaké té třeba proteinové tyčince. Tak. Takže by bylo to zdravotní hledisko. No a teď pojďme na to ekologické hledisko, které asi někoho zvedne, zvedne jako ze židle. Uh, protože řada lidí prostě je schopná přemýšlet jenom v barvách prostě buď černá nebo bílá a pak když někdo řekne něco jiného, tak se z toho můžou zbláznit. Nicméně tady je nutné si uvědomit, že jako nejde říct, přesteme obecně jako pěstovat palmový olej všude na světě, aby ta příroda nebyla prostě destruována. Proč? No ten důvod je ten, že ten palmový olej je hlavní olejnina pro celou Ázii. Kdyby se přestalo pěstovat palmový olej, tak jako my tady v Evropě si nějak poradíme, protože tady máme jiné oleje, jako je ten řepkový olej, slunečnicový olej a tak dále. Nicméně, aby vlastně v Ázii, v těch různých zemích, oni zajistili výživu těch populací, které tam jsou, tak logicky, když by přestali pěstovat palmový olej, tak by museli pěstovat jiné olejniny. Jiné olejniny. No a problém je ten, že ta palma olejná má čtyřikrát až pětkrát vyšší hektarový výnos než jakákoliv jiná olejnina, která přichází v úvohu, ať už to je řepka olejná nebo slunečnice. Pro srovnání třeba hektarové výnosy při výrobě sojového oleje jsou desetkrát menší. Desetkrát menší než v případě toho palmového oleje. Takže jinými slovy, aby vy jste zajistili dostatek prostě oleje, dostatečný prostě zdroj tuků pro výživu těch různých populací v jihovýchodní Ázii, v Ázii obecně a tak dále, tak ano, museli by oni vysázet jiné olejniny, kvůli kterým by museli osázet čtyři až pětkrát větší plochu a destruovat kvůli tomu samozřejmě větší uh, plochu přírody, džungle a tak dále. Takže tohle si musíme uvědomit. Kde samozřejmě byl ekologický problém, tak to, že se palmový olej dovážel do Evropské unie, nebo stále dováží, ale že vezměte si, že v roce 2014, v roce 2014 uh, převážilo to množství palmového oleje, které se dováželo a které se používalo uh, do potravin, tak, pardon, tak obráceně, tak převážilo množství, které se používalo na výrobu biopaliv elektrické energie a tepla. A ano, tohle je prostě prasárna, tady dovážet palmový olej a místo dosud nějakých sušenek nebo tohle, ho prostě z nich dělat prostě biopaliva a tak dále. Což uh, bylo, myslím, někdy v roce 2018 uh, to bylo uh, zakázané, že, uh, nebo že, byla, že bylo, vyhlášeno, že k roku 2021 se to zakáže, aby ten palmový olej už se nemohl používat na výrobu biopaliv. Protože ano, to je jako paradoxní se tvářit, jakými jsme hrozní ekologové a na druhé straně planety destruovat pralesy s tím, aby jsme to dovezli sem. A tady to prostě čili do jako biopaliv, to je jako ujetý. Ale co bych tady řekl ještě teďka jednu hrozně důležitou a kontroverzní věc. Je strašně zajímavý, když se nad tím zamyslíme, že palmový olej má obecně u populace, u široké veřejnosti, tuhle negativní konotaci, že palmový olej prostě destruuje tady pralesy, zabíjí tu orangutany a podobně. No a kokosový olej ne? Kokosový olej většina spotřebitelů vnímá úplně jenom pozitivně a vůbec je to ekologický hledisko kokosového oleje jako nenapadné. A já se ptám, já se tam proč? Protože když se podíváme na aktuální, na aktuální data, které pochází z roku 2021, kde si myslíte, že se pěstuje kokosový olej? Kde si myslíte, že se pěstuje palma kokosová? Jo? A když se podíváme na aktuální čísla, nebo na čísla z roku 2021, tak vidíme, že ten palmový olej se pěstuje zhruba na 19 milionech hektarů plantáží, a kokosový olej na 12,5 milionech hektarů plantáží. Jenže zatímco ten uh, palmový olej uh, se pěstuje ve více uh, obydlených oblastech, na více obydlených ostrovech, na tě, uh, kde prostě ty plantáže sousedí s nějakými obytnými třeba zónami, tak ten kokosový olej se zpravidla pěstuje na úplně malých izolovaných ostrovech, kde prostě ta příroda je totálně destruována a je tam, jsou tam jenom prostě plantáže uh, pro výrobu uh, toho kokosového oleje. Ale tam nikdo ty orangutany. Zbídačený, nevyfotí tam nikdo ty pralesy, prostě nevyfotí a v úzovkách to nikoho nezajímá. A jsou různé odhady, že vlastně ve skutečnosti z těle těch důvodů, že se vlastně destruuje příroda na daleko více odlehlých izolovaných ostrovech, tak jsou různé odhady, že ten negativní vliv toho kokosového oleje na vůbec diverzitu druhů v přírodě, na to životní prostředí, je ve skutečnosti prostě ještě vyšší než při výrobě toho palmového oleje. Takže to je jenom takové jako zamyšlení, proč tohle nikoho nezajímá kde se vyrábí, kde se pěstuje uh, kokosový olej a naopak u palmového oleje tady vidíme prostě obrovskou hysterii, uh, demonstrace, přestanete to prostě dávat do proteinových tyčinek. No. Takže když si dáte extra panenský, uh, kokosový olej, tak to znamená, že to extra zničí tu panenskou přírodu. No, v úzovkách, <laughs> v úzovkách, uh, v úzovkách jako ano. Bohužel? A, bohužel a ano, prostě je nás, je nás, je nás hodně a je potřeba nad tímhle otázkami určitě hmm. jakoby přemýšlet, ale zase my, co se snažíme jako razit dlouhodobě, nepřemýšlet nad tím prostě tím černobílem černobílem hmm. stylem, ale uvědomit si všechny tyhle ty, uh, všechny tyhle ty věci. Tak, takže to by byly ty rostlinné a tropické oleje a pojďme se teďka podívat na ty klasické živočišné zdroje tuků. To znamená máslo, dí, sádlo. Jo, já tady mám uh, ještě vlastně... Co tam máš, míl. Ty mýty, které jsou jo, spojeny s rostlinnými oleji. Tak pardon, tak teď jsem přeskočil. Ty jsou velmi důležité. Tak a konečně jdeme na to. to. Pojďme na to ještě. To je pravda. se vrhneme na ty živočišné zdroje. Pravda, pravda, pravda. A tady, jak jsem vlastně zmiňoval, jsou tady vlastně problémy v tom, že ti známí dezinformátoři z USA, jako je třeba Carnivorda, které tady šíří, tady ty mýty. Ano. A my se na některé z nich, ano. tady teď vlastně pravda. v rychlosti podíváme, ano. tak ten první mýtus zní. Rostlinné oleje jsou škodlivé pro zdraví oběhové soustavy. Jasně. Jak je to ve skutečnosti? Konzumace rostlinných olejů, jako jsou třeba olivový olej, lně, lněný olej nebo řepkový olej, může ve skutečnosti snižovat riziko kardiovaskulárních onemocnění. Takže opak je pravdou. A, A tohle vysoce kvalitní studie dokázaly, jako je třeba právě metanalýza zveřejněná v roce 2014, tak ta ukázala, že konzumace olivového oleje snižuje riziko kardiovaskulárních chorob a cévní mozkové příhody neboli mrtvice. Ano. Další RCT studie, my vám potom ty zdroje dáme do popisku toho videa, takže se na ně když tak můžete podívat. Tak další studie dokázala, že suplementace lněného oleje pomáhá zlepšit lipidový profil, snižuje celkový a i ten LDL cholesterol. Takže jsou tam spíše ty benefitní účinky rostlinných olejů na náš lipidový profil. Takže je to naprostý nesmysl a naprostý mýtus. Jdeme na ten druhý mýtus, na ten druhý nesmysl a ten zní tak, že rostlinné oleje jsou toxické, protože obsahují ty omega-6 masné kyseliny. Jak je to ve zkušenosti? Omega-6 masné kyseliny, jak jsme se tady již vysvětlili, jsou pro tělo důležité. Některé z nich jsou dokonce esenciální, to znamená, my je potřebujeme. Do esenciální, prostě, <laughs> vlastně. esenciální. Ale samozřejmě závisí na tom poměru a měly by být uh, v úvozovkách v rovnováze s tím příjmem omega-3 masných kyselin, ano. Ano. respektive v tom ideálním poměru. A pravdou je, že máme 67 let dat na lidech, které jasně ukazují, že omega-6 uh, masné kyseliny a rostlinné oleje nejsou pro člověka žádný jed a dokonce dle některých studií mohou naopak zdravý srdce podporovat, že i ty omega-6 masné kyseliny můžou být ve skutečnosti benefitní pro zdraví naší oběhové srdečně cévní soustavy. Tady, tady jenom ti do toho skročím, že prostě ono je hrozně blbý to, že třeba ty řekneš, ano, některé studie ukazují, že obrovský nadbytek omega-6 a nedostatek omega-3 může podporovat zájem v těle. A teď lidi říkají, omega-6 jsou toxický, musíme omega-6 vyřadit. Ne, Thank <laughs> you. To jsme neřekli, to nikdo neřekl. Je to o tom poměru omega 6 versus omega 3, který jsme tady rozebírali. Ne, že prostě jakýkoliv množství omega 6 by bylo pro nás toxický. Uh -huh. To je potřeba prostě chápat. Přesně tak. A já bych tady zase chtěl citovat jednu uh, metanalýzu, jeden systematický přehled, který uh, vlastně čerpal data z 30 prospektivních studií, ano. které sledovaly jako lidi opravdu velkou skupinu participantů. Uh, bylo tam přes 68 tisíc lidí uh -huh. v této studii. A když se ty výsledky dali dohromady, tak ti výzkumníci zjistili, že vlastně naopak ty tkáňové hladiny té kyseliny LA, což je ta kyselina linolová, která patří také mezi omega-6 masné kyseliny, a případně i kyselina arachidonová, tak vlastně naopak souvisely inverzně. S kardiovaskulárními onemocněními, to znamená, mohly snižovat riziko těch kardiovaskulárních onemocnění. Takže zase opak je pravdou, a ve skutečnosti některé ty omega-6 mohou, mohou působit i vlastně proti těm kardiovaskulárním onemocněním. J – Jsem rád, že si domů vysvětlil slovo inverzně <laughs> pro díky, naše díky. posluchače. – Tak jdeme na další mýtus, což je třetí mýtus, a to vlastně souvisí s tím zánětem v těle. Aha. A zase někteří tady vlastně právě zmiňují, že ty omega-6 masné kyseliny způsobují zánět v těle. Ano jak je to dopravdy, jen některé omega-6 působí prozánětlivě a některé ty oleje rostlinné mají naopak vlastně vyšší množství nebo mají ten ideální poměr omega-3 ku omega-6 a tak ve výsledku působí spíše protizánětlivě. To znamená, musíme se dívat i na ten food matrix, na to kompletní složení té dané potraviny, případně toho rostlinného oleje. A ty studie, které dokázaly nějakou zvýšenou zánětlivost, tak většinou byly nižší kvality, byly právě provedeny třeba na krysách nebo používali nějaké úplně nesmyslné dávky těch omega-6 masných kyselin. Případně se nejednalo o člověka, ale šlo o nějaké studie právě třeba v laboratoři, na tkáňových kulturách, případně některé studie, které sledovaly mechanizmy účinku, ale potom, když se podíváme na člověka, tak tam to opravdu nefunguje. A i ty rostlinné oleje, vlastně i když obsahují ty omega-6 masné kyseliny, mohou vlastně patřit do toho našeho zdravého jídelníčku. Nicméně ještě, kdybych tady schrnul to téma těch rostlinných olejů, tak samozřejmě bychom si měli také dávat pozor na jejich vhodné skladování a dodržení data expirace a samozřejmě Přesný. nepřepalovat, což potom se také o od to odvíjí ty zdravotní účinky. Tak to Super. byly ty mýty, které souvisí s těmi rostlinnými oleji, jak vidíte, nemusíte se jich přehnaně obávat, nejsou tady opravdu Uh, vlastně ty uh, důvody k té demonizaci. Možná bych tady ještě zmínil jeden mýtus, který je taky velmi důležitý, na který jsem tady zapomněl a to je vlastně Hexan který se často zmiňuje při té výrobě, že vlastně může pro nás působit toxicky a to je pravda, když vlastně se třeba když někteří pracovníci v těch průmyslových závodech pracují v hexanem, když se ho třeba nadýchají nebo v obrovských koncentracích se dostane na jejich kůži, tak to opravdu může vyvolat nějaké zdravotní rizika a negativa. Ale tohle prosím vás vlastně není případ těch rostlinných olejů. Ten hexan se tam opravdu používá, Díky tomu zpracování. On není součástí rafinace, ale slouží ke zvýšení výtěžnosti olejů při zpracování semen. Takže používá se právě při té extrakci mm -hmm. toho oleje u těch semen. A tam se v nějakých koncentracích tě, ten hexan vlastně používá, ale tím, že je to těkává látka, tak ona vlastně vyprchává z té uh, suroviny a potom z toho oleje, který potom si koupíme na půltech těch obchodů. Takže. Uh, opravdu, když se s ním setkáte uh, ve formě těch rostlinných olejů, tak uh, ty nejsou s žádným signifikantním zdrojem toho hexanu a obsahují pouze stopová množství toho hexanu, které v našem těle nemá žádné biologické účinky, takže tady z toho důvodu se toho nemusíme bát. A když se podíváme naopak na ty data třeba od těch oficiálních organizací, jako je třeba CDC, tak ty označují Hexan jako nekarcinogenní látku pro člověka. A když se podíváme na tu konzumaci ve formě těch rostlinných olejů, tak tam se s nimi dostáváme do, do kontaktu a tam ve formě těch rostlinných olejů přijmeme zhruba 2% toho ve, veškerého příjmu nebo toho kontaktu, té expozice s tím hexanem z našeho prostředí. Mm -hmm. Naprostou většinu toho hexanu, se kterým se setkáme, tak se s ním setkáme právě na benzínových čerpacích stanicích, kde opravdu vyprchává z toho benzínu a dostává se prostě na naší kůži a dýcháme ho Aha. a to je naprosto majoritní zdroj hexanu uh, v, z toho našeho okolí, takže mm -hmm. nebojte se rostlinných olejů a když už, tak vlastně nečerpejte benzín <laughs> na benzínových <laughs> stanicích a kupte si třeba elektromobil. <laughs> <laughs> Takže toho, jak jsem se opravdu tady z toho důvodu nemusíme bát. Přesně, nebo chodíte pěšky jo. a jezdíte na, na kole. Tak jo, <laughs> tak super, já myslím, že jsme ty mýty probrali a teď teda pojďme konečně se podívat na ty živočišné tuky, alespoň jo, letem světem, byť já jsem říkal, že vlastně v rámci tohohle videa my nestihneme probrat všechno a že plánujeme na téma tuku, respektive ketogenních diet, ještě jedno samostatné video. Tak pojďme, pojďme, se na to podívat. To znamená, pojďme si projít máslo, populární v, v oblasti fitness a sportovní živě velmi populární dí a násádlo. Hmm. Jo, jo, jo. Tak, jdeme na ty živočišné tuky a jako první já jsem si tady připravil kazuistiku velmi zajímavou ohledně právě konzumace toho másla v našem jídelníčku, aby si to lidi mohli vlastně lépe představit. Hmm, dobře. Možná i ten negativní vliv toho másla na riziko kardiovaskulárních onemocnění. Dobře. Tak, přeneseme se do minulosti, do minulého století, do 20. století, do regionu Severní Karélie ve Finsku, Aha. což je region, který je na východě, souvisí právě, nebo a, sousedí s Ruskem a po druhé světové válce to byl velmi nezdravý region v tom Finsku. A ta finská populace tady trpěla, trpěla nejvyšší mortalitou právě na ty srdeční onemocnění v těch 50. a 60. letech toho minulostoletí. A tady ten vysoký výskyt těch srdečních onemocnění koreloval s vysokými hladinami krevních lipidů, jako je třeba LDL cholesterol, a vysokým příjmem nasycených tuků v jídelníčku. Oni opravdu měli extrémní příjem těch nasycených tuků v rozmezí 19 až 24 z toho celkového příjmu energie. A mimo jiné, to právě souviselo s tím velmi nezdravým životním stylem, který tam měli po té druhé světové válce, kdy oni většinou po té válce dostali tam nějaké políčko, takže tam vlastně pěstovali nějaké plodiny, chovali tam dobytek, prasata a samozřejmě ten jídelníček nebyl úplně ideální. Jedli tam velké množství právě slaniny, velké množství těch nasycených tuků a právě přijímali i opravdu extrémní množství toho másla. Opravdu jedli několik kilo másla vlastně za ten, za ten rok. A v roce 1972 uh, finská vláda uh, provedla intervenci na populační úrovni, respektive nejdříve v tom jednom regionu, v té Severní Karelii. A on tam přišel jeden celkem progresivní lékař, který uh, se jmenuje Pekka Puška, a začal tam dělat právě ty intervence v tom uh, regionu Severní Karelie. A tyhle intervence byly zaměřeny na redukce krevních lipidů, na vlastně prevalenci hypertenze, vysokého krevního tlaku, obezity a kouření. A když se podíváme na ten rok 1965, tak ten průměrný obyvatel toho regionu Severní Karelie konzumoval za rok 18 kg másla per capita. A potom ta intervence byla úspěšná a v roce 2005... Se tenhle příjem z těch 18 kg snížil na 3 kg másla za rok na osobu. Takže ta intervence byla vlastně úspěšná tady v tom. A ta intervence vedla k tomu, že u té populace poklesl příjem nasycených tuků o 50%, mm. takže velmi signifikantní množství. A tady, to, tady ten pokles těch nasycených tuků vedl ke snížení toho rizika kardiovaskulární mortality až o 80 Takže úplně obrovské snížení té mortality. Oni tam předtím umírali třeba ve 40 v 50 na ty infarkty myokardu a na cévní mozkové příhody a potom když vlastně upravili ten svůj jídelníček, tak vlastně se takhle razantně snížila ta úmrtnost ze všech příčin a na ty kardiovaskulární mm. onemocnění. Mm. To snížení hladiny lipidů vedlo za, nebo mohlo za přibližně 67% snížení mortality, takže většinu opravdu měla na svědomí ta hladina lipidů. A co bylo také zajímavé, tak ta intervence nebyla moc úspěšná v míře kouření a u BMI v populaci. Takže ty lidé nesnížili moc své BMI, svoji hmotnost, nepřestali kouřit, ale pouze vlastně zlepšili ten svůj delníček, omezili právě to máslo, omezili příjem těch nasycených tuků a to vedlo k těm k těm super výsledkům a k ozdravení té populace. Takže tohle je obrovská vlastně epidemiologická studie, kazuistika na populační úrovni, na náradu v podstatě celého Finska. A já tady k tomu mám ještě zajímavou historku, kdy já jsem koncem minulého roku byl na Tenerife a teď tam nějak jsme šli s partnerkou Denčou, s mojí snoubenkou do naší oblíbené restaurace, kde tam měli vlastně naše oblíbené tapas. A nějak začalo pršet. A my jsme se chtěli schovat. A tam nebylo místo, tam ta restaurace byla tak strašně nervaná. Tak jsme si přisedli k nějakému páru seniorů, co tam byli. A oni nás teda přizvali, ať, ať tam vlastně sedneme. A my jsme se s nimi nějak začali bavit a zjistili jsme, že ta paní uh, byla z Finska, ten její uh, přítel nebo manžel uh, byl ze Švýcarska Aha. a já jsem se ptal, jako odkud je z toho Finska a ona, ona říkala, no já jsem ze Severní Karélie a bavili jsme se tady anglicky, já jsem, já jsem uh, jí vlastně začal říkat uh, tady vlastně, že to znám, tady ten region a že to je spojené tady s tou epidemiologickou studií, jak tam vlastně ta populace byla ozdravena tím, že snížili ten příjem nasycených uh, masných kyselin. A říkal jsem, že za to, za to právě mohl ten progresivní lékař Peka Puška mm. a ona najednou ty jo, já ho znám, to byl můj, to byl můj lékař, když jsem byla malá. <laughs> takže úplně strašně, strašně jo, náhoda, jo. jak je vlastně ten svět malý. Já jsem si ji ptal, jaký ten doktor byl. Ona říkala, že úplně skvělý, že si to moc nepamatuje, ale že, že, že byl jako skvělý a že s ním má jako dobrý zkušenosti, takže, takže ho znala vlastně osobně. Pekapuška. Puška. Aha, zajímavý, zajímavý, jméno. To zní, to zní jak jméno, který vymyslel Patrik Hezucký, <laughs> rozerval Parkund na mistrovství světa v hokeji. Jo, no? jo. Peka, hezký, ale tak jo, já myslím, že to krásně ilustruje celý ten Problém. Jo, jo, jo. Takže to bylo máslo. Ještě se můžeme podívat vlastně na přepuštěné máslo, které se také často je, zmiňuje ano. v oblasti smažení, že je vodné na smažení. Co to vlastně je? Že proč? má je z, hlediska, z hlediska toho příjmu nějaké benefity. A jedná se tedy vlastně o přepuštěné máslo, kdy my odstraníme z toho másla hlavně ty bílkoviny, které se potom by mohly přepalovat. A proto to gý se nepřepoluje tak snadno, ale i tak není úplně vhodné pro nějaké pravidelné smažení na tom gýčku. Lze použít třeba výjimečně do nějakých receptů, kdy nechceme přijít o tu máslovou chuť, Aha. ale není to žádný jako výživový zázrak, jak vlastně tvrdí někteří nekritičtí příznivci, právě třeba. Nějakých ketogén, diet a podobně. Nebo jejich fitness influenceři. že jo, to jo. prostě úplně považují za brutální super superpotravinu. Hmm, hmm. Tam je problém, že samozřejmě my odfiltrujeme ty bílkoviny z toho másla, to to másla ale tak ty, ty nasycené tuky tam vlastně zůstanou. Tak, tak. A navíc jsou tam ještě ve více koncentrované formě, protože to nativní máslo v tom přirozeném stavu je zhruba z 82-83 tuk, ale když vlastně odfiltrujeme ty bílkoviny, tak je to téměř 100 tuk potom. Takže potom je problém v tom, že tam. Je více těch nasycených masných kyselin a také je problém ten cholesterol, kdy máslo obsahuje vysoké množství cholesterolu, který se oxiduje vlivem té tepelné úpravy a potom může také přispívat ke vzniku těch kardiovaskulárních onemocnění. Takže pozor na to a tam je problém, že opravdu z těch všech mlečných výrobků to máslo má největší takzvaný aterogenní index, takže opravdu souvisí s rizikem rozvoje té aterosklerózy a je to právě díky tomu, že máslo nemá tak ideální složení a neobsahuje některé ty benefitní látky, jako jsou třeba ty milk-fat globule membranes, to MFGM, jako obsahují ty ostatní mléčné výrobky, které jim dávají určitou vlastně ochrannou funkci díky tady těm speciálním strukturám membrán. Tohle máslo vlastně nemá a možná i proto může mít v nadbytku negativní efekty na to riziko srdečně cévních onemocnění. Tak to bylo máslo, to bylo gíčko a teď jdeme na ten poslední zdroj tuku a tady se často také zmiňuje sádlo a tady zase problém je v tom, že to je živočišní tuk s obsahem zhruba 50% těch méně vodných nasycených masných kyselin, takže sice má to sádlo relativně vysoký ten kouřový bod, ale obsahuje zase i velké množství cholesterolu, který je při vysokých teplotách nestabilní, přepaluje se a díky jeho oxidaci vznikají další škodlivé látky, takže Zase, když si jednou začas něco usmažíme na tom sádle, vůbec to nevadí, ale zase závisí na tom celkovém příjmu v tom našem jídelníčku a úplně jako na každodenní smažení, na každodenní konzumaci. Ani to sádlo, ani to máslo opravdu z hlediska těch kardiovaskulárních onemocnění není. Hmm? Jo, tím se dostáváme k poslednímu tématu <coughs> celé té hlavní části, protože koukám na hodinkách, že už mluvíme docela, mluvíme docela dlouho. A to jsou ty tepelné úpravy. My jsme to vlastně u těch jednotlivých uh, uh, tuků a olejů, my jsme to zmínili, ale pojďme si to vlastně velmi krátce schrnout, uh, protože ta otázka je častá na našich kurzech nebo do našich zpráv nám prostě chodí, jaký teda ty tuky a oleje jsou nejvhodnější pro tu každodenní tepelnou úpravu. Takže já bych to tady schrnul, že jako dominantní jsou prostě dva oleje pro tu teplnou úpravu. Prosím vás jednak, ten rafinovaný řepkový olej, který má prostě vysoký kouřový bod kolem 230 stupňů, kdy ta jedna porce těch 10 gramů zhruba dodá 40% toho požadovaného denního příjmu omega-3. Takže zkrátka dobře ten prostě rafinovaný, i když to je rafinovaný, tak ten rafinovaný řepkový olej je prostě ideální olej pro tu teplnou úpravu prostě v tady v klasicky v těch českých kuchyních. No a druhým olejem, který bych vyzdvihl, tak jednoznačně je prostě olivový olej. Jo? Olivový olej, jak jsem říkal, vysoké množství kyselny olejové, vysoké množství antioxidantů, a díky tomu, i ten panenský olivový olej díky tomu vysokému množství antioxidantů zvládne nějaké rychlé rychlé prostě teplné úpravy, uhum. že si že si třeba orestujete or, prostě zeleninu, rybu nebo prostě i třeba kuřecí maso, ale samozřejmě ano, nesmíte to nesmíte to uh, přepálit. Já taky osobně doma smažím právě i na tom extrapanenském oleji ve většinu, uh, většinu, většinu většinu času a tam vlastně opravdu, když by tady se někdo s námi jako chtěl hádat, tak, když se podíváme třeba na ty epidemiologické studie na uh, lidech ve Středomoří, které dodržují středomorskou stravu, tak oni v, té rám, v tom rámci té středomorské stravy tam často také smaží i na tom extrapanenském oleji. A i přesto jsou tak super zdraví a mají nízké riziko těch kardiovaskulárních nemocí. Přesně tak. No. Takže to by byly takové jako dva hlavní oleje pro tu tepelnou úpravu. Pak samozřejmě, které několikrát zaznělo, ano, ten kokosový olej, který má vysoký ten kouřový bod, prostě lze použít na teplnou úpravu, ale záleží na tom, jak to děláte často, záleží na tom použité množství a tak dále. Lze použít i to gý, ale zase jako nejedná se o nějakou prostě brutální super potravinu, která by nám tady zajistila, že se dožijeme tady stále. Ta, jak to prostě fitness influenceri prezentují, je to prostě máslo zbavené o ty bílkoviny, takže to má ty věci, co říkal před chvilkou Míla, vysoké množství nasycených tuků, cholesterolu a tak dále. A to platí vlastně tohle i pro to, Sádlo, které taky lze použít pro teplné úpravy, ale záleží na tom, jak to děláte často a záleží na tom použitém množství. No takže já si myslím, že jsme probrali, probrali snad všechno. Naprátě ještě mimo, co by chtěl zmínit? Asi jsme to probrali celkem komplexně. Ty další vlastně témata pod otázky, co tady nezazněly, tak můžeme rozebrat v těch dalších dílech. Určitě plánujeme, ještě to zúrazním jednou, plánujeme na téma ketogenních diet samostatný video, protože kolem toho je taky prostě spoustu mýtů. Vidíme tady nějaký prostě blázní influencery, jak prostě radí lidem dělat ketogenní diety prostě na vysokém množství ultra zpracovaných potravin, prostě uzeninách a tak dále. Takže tohle, co si samozřejmě pak detailně probereme. A pokud to je teda všechno k té hlavní části, tak zazní znělka a půjdeme na Q&A. Tak, Pojďme na naší pravidelnou rubriku Q&A, ve které my zodpovíme tři vaše dotazy, na které byste se ptali pod uplynulým videem a na našich sociálních sítích, na Instagramu a tak dále. Tak pojďme rovnou do toho, tady Petr M. se ptá na dotaz. Ahoj, jaký je váš názor na suplementaci indické kopřivy potažmo forskolinu? Z jakého důvodu byla tato substance donedávna v České republice zakázána? Díky. Díky za dotaz, Petře. Jdeme na to, z čeho se vlastně ten forskolín získává. On se získává z tradiční byliny, která se používá v ajurvédě. Mm -hmm. Označuje se jako koleus forskolí a tady vlastně ta bioaktivní látka, ten forskolín, se testoval nebo zkoumal pro jeho účinky, vlastně protizánitlivé účinky, proti rakovinotvorné účinky a i na, se zkoumal z hlediska nějakých účinků, a z hlediska hladiny, našeho testosteronu ano. a hubnutí. Mm. Já bych tady vlastně zmínil jednu studii, která byla provedena na 23 obézních ženách, mm. nebo a, respektive ženách s nadváhou, a oni dostávali po dobu 12 týdnů tady ten extrakt toho forskolínu. konkrétně to byl 10% extrakt z té byliny a na konci té studie výzkumníci zjistili, že oproti té placebo skupině tam nebyly žádné jako signifikantní výsledky v podobě ubytku hmotnosti. Ale kde tam byl ten benefit toho forskolínu, byl ten, že vlastně ta placebo skupina, která ho nebrala, tak nabrala tukovou tkáň, ale ta druhá skupina, která brala ten forskolín, tak tam byl spíš úbytek té tukové tkáně. Takže možná nějaké účinky tam budou a ta druhá skupina, která ho brala, také vlastně cítila nižší pocit toho hladu a vyšší pocit té sytosti a také cítila nižší únavu. Takže celkem zajímavé, zajímavé účinky. Ale tady bych ji zmínil, že naprostá většině těch studií ohledně forskolínu je provedena právě na animálních modelech, a, nebo v laboratoři in vitro, na nějakých petriho a podobně, takže ne všechno, co se prokáže na zvířatech nebo v laboratoři, bude potom automaticky přenositelné i na člověka a forskolín nepatří mezi nějak dobře prokázané suplementy nebo látky. A naopak některé studie dokázaly i nějaká negativa uh -huh. a tohle je problém většiny těch uh, rostlinných extraktů, které mohou ve vysokých dávkách nebo u více senzitivních lidí působit hepatotoxicky, to znamená mohou zvyšovat toxicitu na naše játra. A třeba u myší se prokázalo, že ten forskolín ve vysokých dávkách vede ukládání tuku do těch jater. Takže hmm, hmm, možná hmm. i tohle je důvod, proč ten forskolín tady byl dlouhodobu zakázaný a potom se zase tady začal prodávat, ale Uh, úplně bych to nebral jako primární suplement, protože ty jeho benefity nejsou dobře prokázané a naopak toho tady mohou být i nějaká rizika. Mm -hmm. Takže to byl Forskolin, jdeme na další dotaz od matky Terezy z Instagramu. A matka Tereza se ptá: Našla bych někde, prosím, názor na MCT OLEJ, potažmo Bulletproof Coffee. Přede moc díky, nic se mi nepodařilo dohledat, Tereza. Aha. Tak. Uh paní Tereza, si mohla koupit náš e-book, <laughs> kde to máme popsané velmi velmi dobře, ne? ale teďka vážně. Já se měřím asi na to Bulletproof Coffee, protože taky, když jsme dokončovali naši knihu, jak si pamatuju, jak to byla obrovská moda, dokonce jsme tehdy byli i cvičit tady v jednom pražském fitku, hmm. kde to Bulletproof Coffee jo, jo, tam jo. i nabízeli, nabízeli na prostě na baru, jakože vám ho udělají. A uh, jak to vlastně teda je uh, s tím Bulletproof Coffee, tak prosím vás, ten recept, ten recept téhle v úzovkách neprůstřelné kávy, tak vychází od pana, uh, biohekra, který se jmenuje David Esprey, Omlouvám si, jestli to čtu, čtu správně, neznám se s ním, <laughs> nicméně je to autor několika prostě listových knih, označuje se jako biohacker, biohacker a podobně a on vlastně inspiraci pro tenhle recept našel v tradičním tibetském máslovém čaji, který obsahuje jačí máslo. Takže toho inspirovalo k tomuhle receptu, kdy ta neprůstřelná káva se konkrétně sestává z toho, že se dají dva šálky kávy, do toho se dají dvě lžíce másla, ideálně grassfet másla a jeden až dva lžíce MCT tuku, e, jako přímo ze, su, ze suplementu. Tolu, co se rozmíchá prostě v mixeru a dobrou chuť. Tohle, tohle, <sílí> pak budete nesmrtelný. <síl> pak, budete, pak budete nesmrtelný a neprůstřelný. E, obecně ta bulletproof káva je populární hlavně právě ve skupinách lidí, kteří dodržují prostě nějakou nízkosacharidovou stravu ketogenní diety a, a podobně. Bylo to svýho času populární právě i v těch skupinách různých crossfiterů a tak dále. A tihle propagátoři, tady v kofí, tvrdili, že prostě díky tomu se pak přes ten den dokážete prostě lépe soustředit, ta energie se vám bude uvolňovat postupně a podobně. A zase, záleží na kontextu a záleží na množství. Pokud si někdo občas dá tady neprůstřelnou kávu, tak jako se nestane vůbec nic, ale pokud někdo jako nahrazuje, vyváženou sýnani, kde prostě je, je příjem kvalitních bílkovin, kvalitních tuků, je tam příjem nějakých komplexních třeba sacharidů a příjem třeba nějaké ovoce nebo zeleniny, příjem nějaké vlákniny, za bulletproof kávu s tím, že je to jako něco lepšího a něco nadpřirozeného a podobně, tak prostě otázka, pro boha proč? <laughs> jo? Pro boha proč? Uh, to, co jsme tady dneska ve videu řešili, nebo v tomhle podcastu, prostě ano, jedná se o máslo, jedná se o MCT tuky, to znamená, prostě když to někdo bude konzumovat pravidelně, tak si tím navýší ten příjem těch nasycených tuků, které jsme se tady dneska už jako obsáhli, vysvětlili, že jde o to celkové množství těch nasycených tuků výdolníčku, protože když toho, těch nasycených tuků budeme přijímat hodně, tak zkrátka dobře to může vést k tomu, že se nám zvedne ten takzvaný, ten špatný, ten LDL cholesterol a podobně. A Zároveň prostě pro lidi, kteří třeba z hlediska svých genetických predispozic prostě jsou náchylní k tomu, že by mohli mít zvýšený riziko kardiovaskulárních onemocnění v rámci své rodiny, mají už třeba aktuálně zvýšenou hladinu cholesterolu a tak dále, tak pro tyhle ty lidi to, ta bulletproof káva moc vhodná nebude. A zároveň i z hlediska prostě těch praktických věcí, když tam chybí ty bílkoviny, v Talenské snídani, protože oni to právě doporučují, že tím nahraďte, nebo neříkám, že všichni, ale někteří to doporučují, tím nahraďte celou snídaní, dejte si prostě ke snídaní jenom tu bulletproof kávu, tak prostě vy, když nepřijmete prostě žádné bílkoviny, tak to má ten negativní efekt naopak na ten pocit citosti v těch následujících hodinách. Nestimuluje to pro toho syntézu tak, jako kdyby tam ty bílkoviny byly. Takže prostě otázka, jako proč, to, proč to dělat. Samozřejmě, že když tam je máslo, tak to může obsahovat nějaký benefitní látky, jako je konjugovaná kyselina linolová, vitamín A a tak dále, aby jsme jako tady zmínili i nějaké jako benefity, ale pořád je lepší si tohle z dát v kontextu prostě komplexního, komplexního jídla s obsahem pílkovin, zdravých tuků, vlákniny a, a, tak dále. Zároveň, když si dá někdo ten mix, a, té kávy, másla a MCT tuků, tak u někoho to může vyvolat i gastrointestinální diskomfort, že má pak prostě bříš, křeče v břiše, průjem a podobně, za což jsou zodpovědní právě asi ty MCT, MCT tuky. No. Takže prostě má zase opatrně, opatrně, se vším rozhodně to není nic nadpřirozeného a nebudete kvůli tomu neprůstřelný. Tak, pojďme na třetí dotaz, to se ptá uživatel Calls Games. Super díl, díky moc, měl bych otázku mimo téma. Je možné změnit pH žaludku při pravidelném braní citrulin malátu před tréninkem? Měl jsem problém s neustálým říháním, měl jsem překyselný žaludek, tak mě zajímá, jestli to mohlo být způsobeno tím citrulinem. Mhm. Dobrý dotaz. Já, když jsem se díval do vědecké literatury, tak jsem nenašel žádné důkazy o tom, že by citrulin nějakým způsobem měnil pH našeho žaludku, a nebo že by měl vlastně nějaký negativní efekt na ty symptomy, co vlastně Coast Gamer popisuje nebo Coast Games popisuje. A spíše je to naopak, protože jsem ve vědecké literatuře našel několik dostupných studií nižší kvality, nutno říci, kde se ukázalo, že citrulin spíše působí protektivně a ochraňuje tu mukózu, tu žaludční steznici, a potom je spíše spojen uh, s, tím, s tou ochranou toho žaludku. Hmm. A naopak, vlastně náš žaludek má naprosto přirozeně nízké pH. A takže vlastně tady to není žádný relevantní důvod, proč bychom se měli nějakých látek, které nám mohou to pH snížit, třeba toho citrulinu vlastně bát. A tam bych spíš viděl problém v nějakých jiných třeba onemocněních nebo v jiných problémech e, typicky právě když vás pálí žáha, když máte takzvaně překyselný žaludek, tak to se označuje jako pyroza mm. a je to spojeno vlastně e, s refluxem, neboli s tím, že se vám HCl, ta kyselina z žaludku z žaludeční šťávy se vám vrací vlastně přes ten svěraž do jícnu a způsobí potom to pálení žáhu, ale žáhy ale tohle není vlastně asociováno s citrulinem, mm. ale spíše to mohou způsobovat jiné látky nebo jiné vlastně problémy i zdravotní, takže jasně. pozor na to. Ono záleží, jestli to byl čistý citrun, nebo to byl nějaký... Malát, nějakým, malát. Kom... Jo, jo, malát, jasně. Jasně, kdyby to byl třeba nějaký, jsem myslel, ještě jako nakopáváš, mm. tak tam byly další mm. látky, který mm. toto... Dobře, no tak jo, tak prosím vás, dostali jsme se na závěr, to je pro dnešek úplně všechno, koukám, že dneska jsme <laughs> taky mluvili dlouho, my si mm. vždycky říkáme, jo, tohle bude asi možná <laughs> kratší epizoda, z se to nestalo ani jednou. E, nicméně, prosím vás, teďka důležitý upozornění na závěr. Teďka zcela výjimečně z toho důvodu, že my aktuálně dokončujeme naši novou knihu po pěti letech, která letos na podzim vyjde, tak my teďka budeme mít takovou pauzu, protože máme do konce května deadline, že už to fakt jako fakt už musíme dodělat. Takže my teďka nevydáme další díl našeho podcastu po dvou týdnech, jak to děláme vždycky, ale bude tady mezera jeden týden. Další díl našeho podcastu vyjde až za další tři týdny. Nicméně máte se hodně na co těšit, protože hostem dalšího dílu našeho podcastu bude Petr Havlíček a budeme se s ním bavit i mimo jiné o divokých devadesátkách. <laughs> <laughs> na to se moc těším. na to se těšíme. A prosím vás ještě další věc. Pokud vás tahle epizoda o tucích a olejích zaujala, tak bychom vás rádi pozvali na náš živý online webinář, který se jmenuje Mýty a fakta o tucích a olejích, který se uskuteční živě 28. května a který vede naše kolegyně nutriční terapeutka Anna Štorková. A obsah tohoto webináře i registrace najdete na našem webu v sekci akce. Děkujeme také ještě jednou našemu exkluzivnímu partnerovi, společnosti Mixit, za to, že podporuje náš podcast a vědecky podložené informace. A jestli vy také chcete podpořit náš podcast, tak jděte na web Mixitu, mixit.cz a nakupte tam s naším slovým kódem IMV, který platí i ze Slovenska. Také děkujeme Železné kouli za poskytnutí tady toho krásného studia. Také děkujeme společnosti Pixbo Studio za pomoc s produkcí tady toho podcastu. A také děkujeme vám všem, kteří jste pro nás hlasovali v anketě Podcast Roku. Takže moc díky. <laughs> Mějte se hezky a budeme se těšit u dalšího dílu. Ahoj, nashledanou. Ahoj, nashledanou.